Moudecka, Biker z Rádia Doupě. Novinky a tipy až do dna. Dvoudecka, každý čtvrtek od 8 večer, pohodička u vína. Pan David takhle se zhvízdá, to teda nevím. Je 11:30 a všichni jsou tady na motiku a nemá kdo to pustit. Tak, přátelé, Dvoudecka a vedle mě sedí Petr Čech, úplně človíček, který mě ještě možná před pár měsícema neznal. Já se vám dneska přiznám, protože ráno jedu brzo do Prahy, tak podívejte se, co piju v Dvoudece. Já taky. Zdraví. Zdraví. Moje matonka, tak to já se stydím. Jsme dopadli. To jsme dopadli. Petr, já jsem mu dal tady cestovatel titulek, protože já si pamatuju, jak vnímám tebe, je to pár měsíců, nebo měsíc možná ani, ne? Nebo dva? To bylo teďka koncem let, no, prostě jsem přijel a něco tady kváknul a prostě já jsem, ještě jsem, myslím, že jsem říkal, že někdo někde byl a že budu mít někoho v rádiu a Petr říkal jen tak, no, my jsme byli v Gruzii. A já říkám, a ty jsi cestovatel? No nejsem, ale prostě byli jsme v Gruzii. Já jsem říkal, že jsme byli v Gruzii a že to byla taková vyklusávačka jenom na stvořidla, na sázavu s brachma. Možná, že takhle. Takže ty jsi tady byl s těma dětskama. No, já jsem tady byl sám, že dcerka nějak mama rodila, takže jsem měl sám, ale bracha se synkem, takže to byla jen taková rychlovečka přes jednu noc. A takže pojďme si vůbec se seznámit. Ty jsi z Brna? Z Brna. Řekni mi třeba, jako, kdy jsi poprvně, to je moje tradiční otázka, kdy jsi poprvně sednul na motorku? No tak klasika bez řidičáků někdy ve 13, ve 14 na premiéra, možná spíš dřív. A naši nám zaplatili v 15 řidičák na pioniera tenkrát, myslím, že snad 550 korun to stálo, jestli se pamatuju, rok nevím. To stálo benzín ještě korunu 80, no, no, takže klasický průběh, jo, v 15 pionier, v 17 řidičák na velkou, takže prostě kejvačka nějaká, 105, 7, 250, já má 350 jsem měl, 638 a Ty jsi bydlel někde v centru Brna, to snad ne? My bydlíme v Brně, ale protože naši měli, nebo měli jsme chatu kousek od Tišnova, takže takže ten arzenál byl tam? Arzenál buď byl tam, nebo byl v paneláku v prádelně, z které jsme si udělali dílnu. A to vás museli mít rádi teda. Sousedka, co bydlela nahoře, na nás furt chodila, že smrdí nějaká barva, nebo volej, nebo něco takového. Takže klasický průběh. Takže jsme to v tom paneláku si leštili, skládali, stavěli a jezdili jsme na to, na tu chatu a pak nějaký výlety. Já jim pamatuju si na 350 jeli nějaký prachovský skály a taková smrdačka okolo. A lovil jsi babi na mašinu? Ulovil jsi svoji paní na mašinu? Moji paní jsem, co se pamatuju, neulovil na mašinu. Já jsem měl potom nějakou dlouhou přestávku. Ne, na motorku to nebylo. Tak jestli nás poslouchá, tak ji zdravíme. A možná by nám mohla napsat teda, na co ji ulovil. Michal Dřímal, kde je Brno? Kde je Brno? To je taková ta ostrá zatáčka mezi Prahou a Vídní. Pozor, to je ten hecíř, který jako spunktoval tu sbírku na toho kluka, na toho Abela z Chile. Na tu tenarku, jo. To je jeden z nich, tak si tady pěkně hrejpe, kde je Brno. Jo. Tam, myslím, že to je tam, kde bydlí Vojta Lavický, jestli se nemýlím. No. Nebo to říkají Pražáci, že to je v té ostré zatáčce mezi Prahou a Vídní. No co je to Brno? Ta vesnice. Těch vtipů je strašně moc. No, no. Já se tě na závěr, znáš nějaký vtip? Dobrý? Krátkej? Nemusíš ho teď říkat, nemusíš. Jenom, jestli znáš. Já nevím, jestli to je Romdře třeba. Krátkej, ne? Ne, tady byl jeden youtuber, Honza Michalovič, a říkal, že když už teda chci být činej na síti TikTok, mimochodem zdravíme posluchače TikToku, tak když už tam chci být činej, tak je potřeba po každém pořadě vzít toho hosta a dělat s ním stejnou věc a vymyslel mi, že mám toho hosta vzít a udělat krátký video, kde ten host řekne vtip. Už mám 4 hosty a všichni řekli... Nemám paměť na vtip. Počkej, ale tak to uděláme stejně. Už mám 4 hosty, který řeknou. Ty řekneš, jmenuji se Petr Čech a žádný vtip vám opravdu neřeknu.
To mohu říct teď. No to až potom do pořadu natočíme to krátký video, protože, ale já se těším na, oni ty lidi furt budou čekat na ten vtip, vlastně tím získáváš tu sledovanost. Jasně, taháme to. Do toho, jasně, já si zkusím vzpomenout. No a nemusíš, jako, když neřekneš vtip, jako neřekneš, jo, prostě, dobře, tak to bude klasika. Zkusím přemýšlet. Tak, co ty jsi dělal vůbec za, jaký máš vzdělání, co jsi dělal za školy? Já mám učňák s maturitou strojírenské. Takže to bylo blízko k těm mašinám? To bylo blízko a táta nás vedl vždycky k manuální práci a ty pionýry jsme rozdělávali do šroubku, motory, odtrh, předstih, všechno. Já to mám taky za sebou. Cigaretový papírek, fotkový papírek. A měl jsi třeba nějaký úpravy vystřelený plechy nebo něco? Zvedlý poníček. To si nespomínám, ale potom, když jsme měli nějakou tu javu, kejvačku 250, 350, jak jsme dělali jako různé věci, bracha, čopra si z toho dělal, vidlice nastavoval, leštěnářskou trubku, já nevím, co všechno. Vyleštěnou. Takže jako dělali jsme. Co, my ten fortel máme jako v rodině, jo, i takhle po dědovi a takhle, takže ty ruce nám jako problémy nedělali. No a musel člověk, že jo, sehnal starého pioníra nepojízdnýho. Za 50 korun. Za 50 korun nebo za pár pív a musel to prostě dát dohromady, jo, protože za tolik peněz nebylo a vysněnej Simpson prostě, to je sen, který jsem jako nesplnil, jo. Já měl Mustanga, jsem nesplnil, po dědovi. Já měl dobrýho dědu, ale on začínal na Pařezovi, pak Mustanga a pak mi chudák umřel. Takže už nebyla žádný vyšší level. Vlastně kecám, ještě byla 90 doma, člověče, 90 a na to se na něj papíry. Těch moc nebylo, no, těch 90. Ale to se sralo, jako nechodilo to moc. Jako. Byl špatný ty 90. A táta, vím, že měl za mladá Maneta, to si chvál. A můj táta hlavně měl prase, nemyslím živý, ale klasického skútra. A vozili mě na chatu s maminkou, takže já jsem seděl mezi nima. Jo, a vepředu na tom nosiči, na tom praseti byla vždycky taška plná žrádla, jelo se na chatu, která byla 8 km od Humpolce. No, tak naši, nebo táta z mámo vždycky taky dávají k dobru historku, jak jsem říkal, jsem z dvojčat, ještě mám 10 let staršího bráchy, takže když my jsme dva nebyli, a tak vozili bráchy, měli, co to měli, nějakýho Tatrana se Sajdou, nebo něco takového, takže se jezdil na chatu, na balení a i s kuframa, takže táta byl na tom někdy v 60. letech, někde v Jugoslávii, jo, s nějakýma klukama. Byla snad jediná tátová motorkářská dovolená, aspoň co já vím. A zpátky šel pěšky, museli toho jít s vlakem. Já musel tam na ty zabíhat nějakých technických detailů, ale mi se ustřihla vačka, to pero, povotočila se mu vačka a nepřišli na to, takže to šlo zpátky vlakem, no. Michal vtipně píše, kdo je Lavický, kdyby ho Vojta slyšel, tebe. Ne, dělám si srandu, poslouchám a fandím. Jirka, Jurin, Jirka Kovář, zdare zmrali, zdravíme, chlapče. Tak prosím tě, co jsi dělal po tý, začneme, než cestování, si necháme jako topku, ale když jsi udělal ten učňák, ty jsi říkal, že tě vojna potkala nějak pozdějc, ne? No, já jsem měl učňák jako 3+2, jo, ještě jsme šli, myslím, o rok později na tu základku s bráškem, takže já jsem šel v 20 snad, myslím, já to nepamatuju, už jenom na rok. A tebe postihli tady u večera, jsi vyprávil samý ty pikantnosti. Spadlej dům v Brně. Spadlej dům na náměstí Svobody, to jsme byli na vojně chviličku, myslím, snad 14 dní, jo, 3 týdny, už to nepamatuju. A to jsi mi právě o té ruce, to tady řekni posluchačům, to musí být velmi zajímavý teda. No, mám to takovou, jako nechci říct noční můru, ale tak zapomenout se na to nedá. Jsme tam chodili po té suti a no, prostě krompáč lopata, ženistí rovná se krompáč lopata. No, já jsem taky ženista, no, pozor. Takže jsme tam vyklízeli tu suť a najednou ruka, to je zaprášená, to není vidět, jo, v tom prachu, takže prostě takhle se kejvala ta ruka z té sutě, ale kdyby kolem ní bylo místo, tak byl úplně zasypaná ta ruka. Utemování. No byl to nějaký chlapík, přes který spadl přes mě nějaký panel, vytvořila se tam nějaká kapsa, takže ho to prostě nezasypalo úplně, jo. Takže ho vyhrabali a se potom nějak
učil v nějakém sanatoriu chodit a jeho maminka tam byla v kasárnách později jako na nějaký besedě a děkovala nám tam. Takže to byl takový zážitek hnedka z kraje. A kluk přežil. Jo. A byla by prdel, kdyby nás teď poslouchal, viď? Ale to je malá pravdě. To je možný. Nevím, jak se jmenoval, nevím ani, jak vypadal. Takže to, no a pak byly záplavy 97, že od Trobky, od Rokovice a 98 pod hůři Orlický hor. A vy jste používali i bojovou techniku, jako byly ty GPS a PTS, takový ty pásový vozidla? PTS jako... tam byla, obojživelná, já jsem byl jako normální řidič. Já jsem to řídil, kamaráde. Jo, no, jasně, já jsem taky potopil. No. My jsme to potopili na Libavě. Jo, to je obojživelný, to nejde potopit. No, počkej, to... Jde, jo? No, ježišmarja. Když ti fréři neskontrolují čerpadla, tak jde potopit všechno. Jo, takže já jsem tam byl jako řidič nákladňáku prostě, že jsem jezdil s Tatrou. A takže ta vojna byla taková jako zajímavá, no, že v kasárnách je nuda, no, tak člověk je rád, že někam... Tady se aspoň něco dělal poctivýho a pomáhal s lidem, jakože. Tak. Těch lidí asi tam musel vidět hodně zdevastovaných, jako po těch povodních, jako. No je to smutný, no v těch Orlických horách jsme byli, už jak jsem říkal tady, večer jste mě narvali hamburger a teď mám mluvit, jako. A to je základ našeho vysílání. Jo, chápu, uspat, jo. Uspat, tak, to natáhneme trošku. Takže my jsme byli někde u té Dobrušky v nějaké dědině tam u nějakého chlapíka a 50 psů se mu tam utopilo a bylo takový smutný, no a my jsme tam jezdili, já nevím, s nákladňákem ve vodě, v podstatě sbírali jsme ty překážky různý a pomáhali mu. A byly tam mrtvý zvířata, krávy, takovýhle věci? Tak mrtví ještě... už ne, když jsme tam byli, tak už jako mrtvoli jsme žádný neviděli, ale jako ten pohled celkově na to bylo jako smutné, no. Ty jsi říkal, že to vozidlo nejde potopit, já ti vysvětlím, jak jednoduše jde. My jsme byli na Libavě na cvičení a já jsem měl na starost, jakoby, jak se to říkalo, ty fréři, co šli takhle, jakoby třeba po 10 letech se odešli z vojny naspátek a tam se asi jako museli prodělat nějaký cvičení. Jako vojenské cvičení, ne? No, ale tam si povolávali z zálohy ty lidi, kteří už na vojně byli před 10-15 lety. No ano, to bylo vojenské cvičení. To už, já jsem byl teda na roky, no my už jsme neměli cvičení. A já jsem je právě jako v rámci té normální, klasické absolventské vojny vyfasoval. A protože jsem musel umět řídit jak to PTS, tak GTS, to jedno mělo ponton a druhý byla vana, tak já mluvím teď o té vaně. Jo. Kam najela Vetřieska, nebo ta pěchota se tam nadspala. Tam byla, myslím, Vetřieska nebo 90 lidí, nebo tak, něco takového. Tak, ano, přesně. No a samozřejmě tohleto má svoje nějaké zákonitosti, ale musí fungovat čerpadla, že jo. No a já jsem po těch pitomcích, po těch záložákách, záložáci to byli. Tak jediný, co jsem po nich chtěl, protože mi tam furt chlastali, byli úplně první ligu, furt byli zlitý, tak jsem říkal, hoši, já vím, že s tím umíte jezdit, každý si dáme aspoň jedno kolečko, ale jestli vás můžu poprosit, tak zítra jsou zkoušky, kde musíme předvíst, jakože tu Libavu jako si jedeš do vody, přejedeš tu nádrž a vyjedeš nahoru. Samozřejmě tam čeká člun jezdíš, jo, motorovej, potápěči a nahoře stojí vyprošťovací tank. No tak nebyli jsme to my, kdo to potopili, protože ty hovada prostě, místo, aby, já jsem jim ještě donesl 4 kýble vazelíny, tak aby zkontrolovali netěsnosti. Tak se na to vysrali, chlastali, my jsme přijeli na tu vodu, teď byl propojený, tady jsme takový ty nesmysly, že jo, udržky. Ten krkafon. Takový ten krkafon, že jo, a teď nám hlásili, jako, že já jsem byl velitel vozu, takže řidič byl záložák, nějaký dědek, a teď on tam najel samozřejmě, hodně ten vlnolám takový, musí sklopit, vyjdeš do té vody. No a já říkám, pust čerpadla, on to pustil, najednou jsme začali tak jako, po chvilce jsme začali nabít na levou stranu. No takže jako po velkopuštění, že jo, po chlopem. To viděli jsme to poslali po zemi, jako. Nás to potopilo. A i obožňovanou vůzimu. Byli jsme dojebaný jak šakalové, hned potápeči, tam skočili za háky, naštěstí to ještě rychle vytáhli tím vyprošťovákem. No. Tak body jsme nepozbírali, teda musím říct. Jo, jako tam, když jsme teda u té vojny, to byla takový zbytky vojny, už bych to řekl. Nejenom, že to bylo jenom na rok, ale prostě už to bylo takový, tam se mísila ta, co se týče vojáků z povolání, ta stará garnitura těch rychlokvašek, jak když to řeknu, tam prostě byl major, který jenom rval prostě ty klompy na vodoubí a on byl vyučený traktorista prostě, ale měl tady ty rychlokvašky podůstojnický. A pak tam byla ta nová sorta už jako těch vojáků z povolání, už fakt byli jako na úrovni, už měli tu zkoušku z angličtiny, tu stanak, nebo jak se jmenuje ta zkouška, nevím, jo, už. A teďka bylo jako tam krásně sledovat, jak oni
jsou prostě vepři, jako jo, prostě oni něco umí, něco ví, umí jazyky a teďka ti staří, kteří uměli akorát řvat a že my jsme se kolikrát jako fakt bavili na cizí účet, jo. To jsme se bavili furt, no. A už se šetřilo, ale tam byly takové ty zbytky těch stržený, ty komunistický nápisy, jak znáš, já nevím, tankuje prapor Černý barony, jo. Já nevím, prostě prací k lepším zítřkům, jaký, tak prostě ty nápisy už byly všechny stržený, ale ono to na té stěně bylo vidět, že jak to bylo. Jo, takže to už bylo takový jako usměvný, jo, ale tak nicméně, vojna to byla, tak... Já jsem byl 89, přelomový rok, to byl největší prdel, kdy vlastně z politruku se stali členy Občanského fóra během měsíce. To bylo to byl mazec, jako. To byl mazec. A bál jsem se, protože jsem byl jako stále s nadšenými lesy a byl jsem kousek od Prahy a byli jsme v pohotovosti, někdo nevěděl, co se bude dít, čo? To jsme byli první na ráně. Jdeme k motorkám. Takže ještě vůbec, jako, čím se živil, aby si mohl si koupit první motorku, to je taky zajímavý. První pořádnou motorku, jak ty říkáš? Tak já nevím, jaká byla první pořádná. No v 17, podle, jako v mých očích tenkrát byla první pořádná 350, ta Hranata už 638, to jsem... Žlutá? Červenou jsem měl a po brigádách jsem stloukl v době, kdy bylo asi 20 korun na hodinu, jo. Já, tak jsem někde stloukl 13 tisíc a někde do Bzence nějaký inzerát, v Inzer Expressu samozřejmě, jo, žádný internet nebyl. Takže to byla jako v mých očích první pořádná motorka. A to byla nová? Ne, byla jetá, ale samozřejmě to bylo jako dělo tenkrát, jo, protože těch 24 koní to bylo. Vzpomínáš si, že jsi tam přijel, jako nastartoval si a podal se jako. Jo, to je, jak kdyby to bylo včera, jo, takže... Dneska, když to vidíš, jak, to je jak babeta, jo? takže to se... No, ale nebylo kde brát, takže jsi měl to nejlepší v tu chvíli. Tak co tenkrát bylo? 639 s kotoučem, že? To měl brácha, že? Ten musel mít lepší vždycky. Takže ten taky, ten samý příběh po brigádách stloukal a šetřil, koupil od kamaráda, teda tu 639, jo, nádhernou, s kuframa, ještě to se moc nevědělo, ty kufry boční tenkrát ještě. Takže na tom jsme měli ten náš první výlet někam do toho Českého ráje prostě a pamatuju si to. A přespali jste? Nebo jste byli jenom jako tam a naspátek? Je, to byl nějaký snad 3-4 denní výlet nebo něco pod nějakým stavem. Ve dvou nebo vás bylo? Myslím, že 3 jsme byli. A tam už tě chytlo to cestování, jako jo. A tak chytlo, jo. Já jsem měl potom dlouho přestávku, myslím, že tak 10 let. Jakože jsi na to nešáhl vůbec? Nebo? Ne, 10 let, já jsem potom přesedlal na babetu. To vyšší level, mám jí tady taky. Čistě praktického hlediska, mám na babetě krásný kilometr, že teta naše jezdívala na babetě hodně, tam měl šílený kilometry, tak jsme se obkoukali a všichni tři bráši jsme měli potom takový období, jsme měli babety, jo. A tam jsme jezdili, nějaký výletíček taky byl a já jsem potom měl jako dlouhý roky přestávku a i mi to jako nechybilo, jo. Jsem řešil s ženou bydlení a práci a takové věci a pak najednou kamarádi začali jezdit a já jsem po 10 letech si skutra koupil jakýsiho Hondu SHčko 150, to teda sypalo pěkně. No a pak prostě přišla vysněná XR-ka 1300. Nová? Ne, nebyla nová, no tak nová, to je 10 let naspátek, jo, to nemohlo být nový, ale v Brně byl na Husově, nevím, jestli Brno znáš? Vlastně, no trošku. Jo, tam byl Yamaha Shop, jo, ten už snad před převratem možná, nevím, jo. A tam tenkrát, ta XR-ka 1200 ještě tenkrát, tak tam byla vystavená ty černá, ty nádherný, prostě chromovaný kolena, jo, čtyřválec. Jsem puberťák, kolem toho chodí jak mlsnej pes, my ani nás nechtěli pouštět dovnitř. Jo. Takže to byl takový, jako, to byl splněný jako dětský sen. No a to, když dneska koupíš, to nestárne ta motorka. Jo, tak když se člověk o to stará, tak to prostě může být jako starý, jak chce a padá to jako topka, jo. Takže jsem koupil XR-ku, tu první jsem rozbil,
v Brně, paní mě nedala přednost. Ty jsi tady řekl, že ti zula boty, jak zula boty? No ona, to bylo v Králově Poli Brně na Staňkově jsem jel, naštěstí teda nerychle, a ona vyjížděla z vedlejší ze stopky, jo, tam nebylo o čem jako diskutovat. A později jsem se dozvěděl, že ona se jako rozlížela doleva doprava, ale ona hledala místo na parkování. Protože ona ten mozek měla nastavený na jako najítí nějakého místa, ale že prostě něco jede, to, jako, to bylo vedlejší. To bylo prostě vedlejší, takže já jsem to do ní švihl. Má je kolmovka, jo? Jo, normálně do bočních dveří. Ta prostě vystoupila, začala to fotit a nějako prostě... Já jsem na komunikoval, já jsem seděl na zemi, mě trošku jenom tekla krev jako z holeně. Jinak mě jako by nic nebylo, dá se říct. A to je jedno, no, taková chladná, ale to není důležité. No já jsem měl takový kožený jakoby na zouváky jenom, jo. Takový jenom, nebyl jsem v motorkářském oblečení, jo. Tak mě to zulo tu botu jednu. No a přijeli tam teda hasiči a hledali botu, jo, ale tam byla jakási snad lípa, nebo co to bylo v koruně stromu. Tak mě jako hasič říká, pane, víte, co se říká, když se zvěl boty? Říkám, já jsem ještě furt seděl na té zemi, jo, té motorky. A říkám, já vím, jo, to je smrťák, tak děkuju. Takže jsem to jsem prodal, rozbil, vyřešil jsem jako pojistku, koupil jsem si tu samou v červeným. Krásný kilometry, jako na to mám, jo. Mám ty klasické japonské stroje. No. Ještě ji máš? Ne, už ji nemám. No a kamarádi to začali tahat někde do Polňaček, do Šotolínek a padly tam takové návrhy jako Albánie a podobně, takže jsem musel jít do... To asi bys nedal. V žádném případě, to, já už jsem ty kolena tam brousil v Brodech, jo, to prostě se nedalo. Takže jsem šel do Endura, no a starou Afriku 7,5 jsem koupil, no a mám do teď. Mm. No. A na tý se byl na všech těch cestách, teda potom, když jsi na všech půjde. Cestách. Albánie jsme byli, přes Černohoru, nějaký Chorvatsko, Dubrovník, jo. Byli jsme, tady před to Gruzí jsme byli 2 roky nazad, na Ukrajině jsme byli, Černobylská elektrárna, no, Černobyl. To jsi tady řekl, že už se asi nepodíváš. To už se asi nepodívá. Tam zrovna ve zprávách jsem viděl ty tanky před tím Velínem té elektrárny a zrovna tam jsme byli prostě. A tam nebyl problém se dostat jako v tu dobu? Jako, že přece ta trošku chráněná, ne? To organizoval brácha a tam je trošku takový zvláštní režim, že tam není možný přijet tak jenom jako na pas blind. Tady se v Čechách taky říká, tak jo, dobře. Perhuba. Tam se musí přes cestovku a tam ta cestovka nějak deklaruje předem té elektrárně seznam těch návštěvníků, kteří přijedou a jestli je nějak lustrujou předem, nevím. Prostě byl tam. Takže my jsme to měli přes cestovku, ale jeli jsme po vlastní ose, jako na motorkách, jo, a s tou delegátkou už jsme měli sraz, jakoby. A vzali vás dovnitř někam? No, my jsme byli všude. Všude? Všude, na Velíně, všude. Perfektní. Kromě reaktoru, samozřejmě. Tam měli jste ty pípátka? Měli jsme pípátka, no, dozimetry. Píplo někde? Někde to píplo, ale to byly... Zbytkový. To byly nějaký zbytkový a zavedli nás, pamatuji se, takovou zajímavostku, jako. Tam v lese prostě někde v nějakého kovošrotu kousek od ty elektrárny leželo to takový to rypadlo nebo chapadlo, jak s tím vybírali ten reaktor, ty zbytky. Tak říká, že to je nejradioaktivnější věc vůbec v okolí. A jako bylo povolené k tomu ty návštěvníky přivést, ale říká, může mu to stát maximálně minutu nebo snad 5, ale víc ne. No. Takže... Jak na tebe působilo to město nejbližší vlastně od... Jako byli jste se tam taky podívat a projít si nějaký třeba budovy? Prošli jsme, byli jsme v Pripjati, což je, že jo, takový ekvivalent panelákového sídliště pro 50 000 lidí. Byli jsme v Černobylu, tam mě jako zaujalo takový pomyslný pohřebiště těch obcí, jo. Oni vlastně potom po té katastrofě evakuovali, nebo vymazali z mapy doslova, myslím, 180 dědin, nebo něco takového. Každá ta obec tam má
křížem prostě. Mimochodem, no, viděl jsem o tom skvělý film nedávno a ty babušky tam žijou do dneška. Někteří tam žijou do dneška, někteří to neopustili. Vozejí jim tam důchody. Jo. Nevím, jestli tam podepsali nějaký reverse. Prostě byli lidi, kteří to jako odmítali. A potkal ses tam s někým takovým, s nějakým domorodcem? Potkávali jsme taky, jo. Nějaký jiroušek s kolečkem ze dřevem, nebo prostě zase. Jo, takže to bylo pěkný, byli jsme se podívat. Tam je vlastně vlak přímo do té elektrárna, jsme nádraží, jo. To je z Brně hlavní nádraží. Tam mě zaujalo taky to, že tam mají strašně široký vagóny. To má, to je o metr širší, to je prostě neuvěřitelný, jo. To má nějaký, jestli mají větší rozchod, nevím. No určitě, to má. Má. Jeli se přezbrojovalo na hranici vždycky. A jeli jsme, vlastně oni, když tu Pripjať evakuovali, tak místo té Pripjati postavili pro ty lidi náhradní město, a já jsem teď zapomněl, jak se to jmenuje. To je jedno. Ale je to na Ukrajině, ale přejíždí se vlakem cípek Běloruska, jo. Takže to máme takové jako takovej trum, že jsme byli v Bělorusku bez víza, což samozřejmě není možné, ale tam je nějaký zvláštní režim, že se nezastavuje ten vlak a opravdu přejíždí cípek toho Běloruska do toho jako novýho města. Bylo to pěkný, jo, jako super, no. Jak dlouho trvala cesta tam? No tak Ukrajina, to je Kyjev, no, tak my jsme určitě nespěchali, tak já nevím, já si myslím, že za 3 dny jsme tam byli, nebo 4. To bys dneska asi čuměl, kdyby zdal stejnou trasu, co? No já jsem právě jako kluku říkal, že mi jako až tady ta Putinova válka skončí, že by to mohlo být zase zajímavý si tu krajinu projet. Trošku takový, to bude asi takový hygienismus, turismus, nebo ne. No ale zase na druhou stranu, abys nebyl na nějakou slajdu, mají dojít. No, ale oni ty turisty budou potřebovat, jo. Ta Ukrajina musí do Evropy, musí se otevřít turistů, musí se prostě zbavit korupce, jinak to je měsíční krajina, že jo. To už je teď, prostě, no. Takže to, že teď se tam nepodíváme, ale třeba jenom zase, jo. Dobře, takže po těch všech Albáních a těch jako akcičkách, kdo přišel s nápadem, že se pojede do Gruzie a proč? Tak můj brácha dvojče s tím přišel, no přišel, no a my jsme o tom debatovali už jakoby několik let. Ještě pojďme si říct, kolik to přibližně kilometrů ta trasa. Hele, my jsme najeli 10 tisíc. Tam a nazpátek. Celý, ano. No, časově to zhruba vychází týden do Gruzie, týden Gruzie a týden zpátky, jo, takže méně než 3 týdny, jako nemá smysl. Já musím říct, že bych v té Gruzii ještě minimálně tak 3-4 dny zůstal, určitě jsme tam neprojeli všechno, co jsme chtěli, ale prostě 3 týdny je minimum, 4 týdny jsou lepší. Na druhou stranu je tam levně, jako ukrutně, jo. I v tom Turecku třeba. Který to byl rok, co jste to jeli? No teďka v letě. Takže těsně před... Počkej vlastně, když se tam byl ještě, když už propukla válka. No my jsme vyjížděli, ne, my jsme vyjížděli 28. května, to nebyla válka, ne? To už jo? Bo jo? No to byla už od února. Ano. Tak byste byli... Ano, já si pamatuju, že jsem Rachem říkali, hele, jedem, dokud to jde, protože... Tak už to nepůjde. Tak už to nepůjde, jo, takže... Takže jak to začalo, tak jsme vyrazili, to se ještě se všechno dělo jenom na Ukrajině, jo? Jako Gruzie, Turecko, všechno bylo v pohodě, takže my jsme zkoumali jenom... Takže trasa vedla kudy? Trasa byla první 3-4 dny velice jednoduchá, to byla palba po dálnici, to znamená Bratislava, Budapešť, Szeged do Rumunska, že jo? Co to bylo tam, Bukureš, no, co to bylo. A vlastně nejkratší, možná kdybychom tady měli, já jsem chtěl vzít mapu, nevzal, nevadí. Takže jsme to pálili jakoby po dálnici až někde do Rumunska, do Bulharska a jeli jsme nejeli jsme vrchem jakoby kolem moře na Istanbul, jeli jsme jakoby spodem přes Dardanely, tam je novej, nádherný nový most, neuvěřitelný, vlastně most mezi Evropou a Asií, že jo? Takže na YouTube, kdo si chce vygooglit, tak most Dardanely, čerstvě otevřený, otevřeli ho, myslím, 20 dnů předtím, než jsme tam dorazili, jo?
Takže Dardanely, no jeli jsme prostě, když to zjednoduším, prostředkem toho Turecka. Ještě se zeptám, no. Po té cestě, jako, kde jste to pálili, ty 3 dny spánek doma na divoko nebo nějaký penzion? Jako byli jsme připraveni na divoko, měli jsme stany všechno, ale... Vítězilo pohodlí. Zvítězilo pohodlí, byli mezi námi starší kamarádi, takže vždycky nějaký hotýlek, draho nebylo a tu jako připravenost snídaníček vždycky uvítá, takže normálně nějaký penzionek, hotýlek, jo. Takže jste si ani nesmrděli v podstatě první 3 dny. Ne, v podstatě ne. No. Takže jsme dojeli přes ty Dardanely, to už je v Turecku. To je v Turecku už. Takže přes ty Dardanely jsme jeli a když to zjednoduším, tak prostředkem Turecka navštívili jsme, co v UNESCO, to je to Pamukkale, tam je nějaké ta sintrová vyvřelina, to je křemík. Takže tam jsme navštívili takové jedno místo, co je v UNESCO, bylo pěkný. Řešili jsme tam nějaký, kamarád měl nějaký problémy s dobíjením, takže jsme tam měnili nějaký dobíjecí relé, takže první nějaký závady. A motorky, jaký bylo složení motorek? No tak já mám starou Afriku 7 pade, bracha má Transalpa 6 pade, kamarád Pepa měl tu jednoválcovou tenerku 600, to je 660, nebo co to je, to XT600. No mě nekoukej, já nejsem motorkář. Dobře. Jo, no a poslední kamarád s holkou, co jel, to byla teda jediný, jeli ve dvoch, tak ten měl Tigra 1000, jo, takže to byla naše sestava, 4 motorky, 5 lidí, no. Jsme to skončili, to Pamukkale, takže jsme to, v podstatě to Turecko jsme se snažili jakoby propálit za co nejkratší čas prostředkem, ale musím říct, že to teda jako bylo opravdu nádherný, prostě kamenitý, tam ani jako nebylo moc kde stanovat, jo, já jsem prostě z toho... To ti vyhovovalo. Já jsem měl jako z toho už mindra, říkám, ty vole, my jsme jako týden na cestě, ještě jsme jako nevytáhli stan, to prostě... Pojď kousek blíž, a měl nějakou cestí k toku. Ještě jsme nevytáhli stan, jo, do Číny, jo. Takže to nesmíme nikomu říct, jo. Takže, ale ono tam moc nebylo kde. Tam nebylo v Turecku. Prostě nešlo zatlouct. Tam v Turecku nebyl jediný kem. Nešli zatlouct prostě ty kolíky ke stanu. Tak, nešli zatlouct kolíky. Byl vážný důvod. Určitě proč? Jsme to zkoušeli. A to byly opravdu kamenitý pláně, až kam oko dohlídne. A tam se nádherně jelo. Jako neuvěřitelně. To byl takový široký silnice, ne dálnice, silnice, takový hrubý asfalt, jo, takže i ty zatáčky člověk mohl jako s jistotou prostě. A kam až oko dohlídne, mě to jako vyhovovalo, jo, já mám strach třeba ze zvěře, jo, srnky, zajíce, jak je nějaká kukuřica nebo les nalevo, napravo, já prostě zpomaluju a zdržuju, já jsem posera v tom, to takhle, jo. Takže tam se opravdu jelo jako krásně, ale dne... Nádherný počasí, jo, my jsme vyjížděli to 28. května, takže v tom Turecku jsme byli, já nevím, 4-5 dní později. Takže počasíčko nádhera, a to je náhorní plošina, jo, 1012 nad mořem, ono to vypadá jako nějaká nížina, protože, jo, ale prostě mělo tam foukat, teda, to jo, ale krásně se jelo, neuvěřitelný. No a to spaní, taky už jsem říkal, jo, oni tam mají síť takových autobusových nádraží, se jmenuje, myslím, Esadas nebo tak nějak. A to je jakoby, to vypadá jak Tesco, hypermarket, ale je to zároveň obrovská jídelna, jako soubor takových fast foodů a autobusový nádraží s hotelem, jo, všechno v jednom. Takže prostě tam zaparkuješ někde za autobusama, když si nakoupit, prostě nažereš se, vyspíš se, jo. Jo, tam hodně jako, ta autobusová doprava je jako hodně frčí, protože ty vzdálenosti jsou tam obrovský, asi to auto taky nemá každý, nevím. Co jsi měl dobrýho, jaký jídlo třeba, co tě tam dostalo? Placičky? Oni ty Turci, jako hodně mají něco z mletýho masa, nějaký šašlíky nebo něco takového, na tom se snad ani nedá co pokazit, jo. Ale co mě překvapilo, to jsou úplně magoři na sladký. Jo. Ale neuvěřitelný. Jo. My jsme třeba byli na nějakém hotelu, úplně normální hotel, já se ještě k těm penězům, jo. Já myslím, že to je draho, jo. Jsme vyjížděli a v televizi slyším, že tam je inflace jako 75%, tak jsem si myslel, jako, že tam je strašně draho, jako v tom Turecku, ale tam bylo snad levnější než v Gruzii. To mě jako překvapilo.
No nic, jo, takže jsme si našli nějaké prostě hotýlek na naše za 360 Kč ze snídaní, jo. A ráno prostě jdeš na tu snídaní a typický švédský stůl a prostě nějaký kolečka laciného salámu, takový gumový kousek sýra a zbytek sladky, jo. Třeba prostě 30 marmelád různých. Pak takový ty chalvy a baklavy a ty sračky prostě. Oni fakt jako se sjíždí tím cukrem, mi to připadá. A teďka a samozřejmě čajíčky všude jako v těch jazzvách to pijou, protože když jsme tam byli, tak zrovna v tom termínu byl, tam Erdogan vyhlásil kvůli covidu jakoby dočasnou nějakou prohibici prostě, takže se nesměl nikde pro válku, nikde prostě. Že my jsme fakt 4 dny si ani nestrkli piva, to samozřejmě šlo o život, že jo, to je krásné, no, jo. No, šlo o takže jsme tam jako popíjeli ty čajíčky, ale přežili jsme a dopravili jsme se do Gruzie, takže... Kolik dní jste strávil, 4 v Istanbulu, Turecku? No. No tak do Gruzie to byl týden a to Turecko, já si myslím, že za 3,5 dne to přejeli, jo. 3-4 dny, nebo tak jsme to přejeli. Ale fakt to teda bylo velký, teda to bylo jako... Co tankování? Síť čerpacích stanic v těch bez místech? Bez problémů, vůbec žádný problém. Levně, v Turecku byl ukrutně levný benzín. Máme snad nejlevnější, myslím, vůbec jako v Evropě. Nebo už je to teda Asie, že asi, nevím. Takže ne, čerpačky bez problémů, normální... Karta nebo cash? Všecko, cokoliv, normální pumpa evropského stylu, prostě, já nevím, s občerstvím. Byl nějaký rituál, když už se zastavilo na pumpě, tak se dal kafíčko, nebo co se dělo? Ale jo, no tak kafíčka, já jsem kafař, takže to já jsem schopen na 4-5 za den, jako jak nic, takže kafíčka byly a, no klasika, jo, prostě... Přes den, moc jsme nejedli, víš, jak to je, jo, prostě spíš jako večer, takže přes den jenom něco lehčího, nějaká polivčička, nebo čajíček a večer něco na hotelu, takže Turecko pěkný, fakt jako... Zařili jste tu svoji, bílou, někde schovanou, slívku? Kořálku jsme neměli, netrofili jsme si to, tak tam byly kontroly na hranicích, jo, jako klasika, jo, jako alkohol, cigarety. To si myslím, že by ani neprošlo. Mě tam dokonce cestou zpátky rengenovali motorku. Jo. Jako vážně? Jo. Normálně rengen, myslím, že to byly bulharsko-turecký hranice, bulharsko-rumunský hranice, tak prostě hala rengen na kamion, jo? Že to z rengenu jezdili kamiona i s tím návěsem, tak prostě poslali na rengen a prostě... Já jsem vzal ten tankvak, ne, z těch magnetů, jo, tak jsem si ho vzal k sobě, ne, já jsem tam měl nějaký, jak jsem říkal, že měl problémy s tím uchem, tak jsem tam měl nějaký ty prášky, takže prostě mě to celý zrengenovali a no nic, dobrý, asi potřebovali prostě si udělat čárku, že mají jedno za hodinu rengen, nebo já nevím, jo, takže... Proč zrovna tebe? Nevím vůbec, Zdržel jsem se tam hodinu a půl, jo, ti na mě čekali a nevím, prostě mě poslali na rengen, jako potřebovali to vytížit asi, nevím, těžko říct, jo. Jako frajeři by lidi přišel, řekli, máte tady kas na Česka vlevo nahoře, no. Dejte si s tím, tam zároveň mi zubař, když už jsme vás tady prohnali tím rengenem. No, pojďme do příjezdu do Gruzie. První, co tě šokovalo v Gruzii? Tak šokovalo... Je tam hodně rozdílná ta krajina, než se dostaneš k tomu Kavkazu, že jo, ten je na severu, takže projíždíš nějaký nížiny, něco jsou úplně takový pustiny, něco je takový normální. Co lidi? Standard? No tak standard, jako přátelští, tam prostě není vůbec žádný problém. Koukají na vás na motorkách jako na dobyvatele? Nebo jsou už jo, jako koukají, ale že bychom jako byli nějací exoti. Já si myslím, že oni na ty motorkáře jsou celkem zvyklí, ona jako... Motorkářská destinace to je, že jo, jako už dlouhý roky vyhlášená, takže taky jsme tam proto jeli, že? Takže jako pěkný, no. Tam jsme navštívili to skalní město Varzia, to je taky v UNESCO.
nějaký ten klášter vydlabaný do skály. A co tam bylo? No pak jsme gory, že druhý, podbyli si druhý největší město. Tam je to Stalinovo muzeum, bylo tam ten, to jeho rodné město, takže tam je ten domek zastřešený takovým dalším domem prostě, na to nepršelo. A k tomu takový obrovský muzeum, monumentální, jo. A, takže, no je ta Gruzie, je tam vidět stejně to, co v těch postsovětských ostatních zemích, jak je Moldávie a podobně. Jo, že to bylo ruský, tak to prosperovalo, stavilo se tam, fungovalo to a teďka to schudlo, jo. To já nevím, co bych k tomu řekl, jo. Tak to Gorbačov odstřelil, tak se prostě takhle peníze jinam. Přesně, jo. A jsme byli v tom městě, to s těma lanovkama, ta Čiatura. Čiatura se to jmenovalo, to je jak z hororu, nebo z nějaký počítačový hry, takový ponurý město. A tam je stovky lanovek zrezivilých, nefunkčních a to je jakoby bývá. To je nějaký těžařský místo. To je hornický město, kde se těžil a teďka, doufám, že si nespletu, že to byl mangán. Mm-hmm. A to, tam se těžilo snad polovinu celosvětové produkce mangánu, jo. Takže tam bylo tisíce lanovek, prostě tam visí na ulicích zrezivělý budky, ty lanovky, všechno. A pak tam je jedna moderní a oni to mají jako městskou hromadnou dopravu. Tam se jezdí jenom lanovkou prostě. Jo, tam je uprostřed takový centrum, taková stanice nástupní a od tam jedou čtyři lanovky. Takže tam je všude do kopce, tam se, a někdy ani autem se nedá, jo, jsou taky pěšinky mezi barákama. Takže ty lidi sednou na lanovku, jedou nahoru a pak si třeba kousek sejdou k tomu domu, no vlastně. To je zajímavý. Tak jak my v Brně máme šalinu, že jo? Tak tam je lanovky. Lanovka, kam dáš na lano? No. Pak kousíček od toho je ten, takový ten klášter, kostelík na tom, na té skále, ten Kačí pilár, no jak se to jmenuje. Mně to vypadlo už. Jaký mnich tam bydlel. To je skála, úzká, vysokánská, takový sloup, ohromný. A tady jste bydleli kde třeba konkrétně v těch destinacích? Vždycky nějaký motýlek. Vy jste vlastně v pohodě. Fakt musím bohužel přiznat, že jsme nevytáhli stán. Stydím se za to jako... Cestovatel? Cestovatel výbavu pro přežití člověk měl, ale fakt jsme to nevytáhli. Nebyl důvod. V Turecku fakt nebylo kde. Tam jsme tam jediný dva kempy. Kolíky za tlouce. Nešli za tlouce kolíky, seč jsme se snažili. A říká, tam jsme našli podle GPSky dva kempy, oba byly jako zrušený, jo, takže... No, to je taky otázka, jak to vypadá bez autokempama třeba na Kavkaze, existuje něco takového? Jako v těch nížinách a v těch normálních... Kde je nadmorský turismus, jako myslíš, jo? No, ten turismus je asi všude, ale spíš vejš, v tom Kavkaze, jo? Tak tam jsou, jako tam kempy v podstatě nebyly, nebo si nespomínám, spíš o Tylky, ale na tom Kavkaze, kde už končí ty slepý treky, ty cesty, kam se dá dojet třeba jenom terénním autem, tak tam někde jako kempičky jsou, ale jako nějakou síť kempů tam opravdu jako... A byli jste v nějakým se aspoň podívat, nebo vůbec? Nebo jste ho minuli? Nespomínám si, myslím, že ne, že jsme tam nic nenašli. Jak vypadá vozový park na Kavkaze? Tak je to takové postsovětské... Pronikli tam jako cizí auta? Jako se ale jo, to určitě, no, tak už máme modrost po Sovětského svazu nějaký ten pátek, takže Žiguli samozřejmě, Moskviče, jo, no a jako moderní auta byly, no, má Škodovku, Oktávku, potkáš všude, jo. Vlastně všude, to je jako... A nákladňáky? Tatrovky naše tam taky jsou vidět? Nebyl. Viděl jsem tam, myslím, nějakou 815 a no a ty zily, kamazy a tady toto. Jo. Tam je hodně ten Kavkaz je zajímavý tím, že tam ten turismus jako spočívá v tom, že oni vozí terénákama ty lidi po těch horách prostě a vždycky se někde zastaví, vytáhne se nějaká slivovice, kus špeku, jo, nabaží se tam lidi nějakého pohledu a pokračuje se dál, jo. Tak to my jsme jezdili na motorkách samozřejmě.
Už teda jenom sami dva s bráchou, že třeba kamarádi už na to neměli motorku, nebo ve dvou se to nedalo. Jakože jste si fakt odjeli úplně. My jsme s bráchem se trhli několikrát. Ale jak jste byli v té Gruzii, jak jste tam dali ten týden, jak jste říkal. Jo. Tak my jsme se s bráchou základnu a potom to jste jezdili. No jo, vždycky jsme se domluvili, že se někde sejdeme, protože kámoš to tam byl s holkou, tak ten na to neměl ani motorku, ani ve dvou se to nedalo. Ten třetí kámoš taky, to už byl trošku starší, ale tak zdravím Pepu, jo, Pepa, kamarád Pepa, bývalý motokrosař, fyzičku měl dobrou, trošku si tam pochromal nohu, jsme tam měli nějaký pád společně, takže ten to taky nedával, takže jsme to jenom s bráškou jeli a to už bylo jako na kanistry, jo, takže kanistříky sebou. A byli jsme nejvýš ve 3000 jsme byli. Tam jste ještě potkávali lidi? Jo, takový ty pasáčky s těma ovcama. Tam byla mlha, tam už byl sníh, jo. Jeden ten trek to bylo do toho města Omalou, to je takový hodně známý. Tam na konci měl být podle průvodce jako hotel a kemp. Nebo nějaký hotelek s kempem a tam jsme nedojeli, jo, že jsme byli ve 3000 a ještě nás zbývalo fakt jako úplně hardcorem, myslím 28 km, ale zase jako do údolí a zase nahoru, ale říkal, že tam už je sníh a že už je tam voda po kolena, že se tam stejně nedostanem. Že byli jsme tam brzo, jo, my jsme tam byli, tak nevím, 28. jsme vyjížděli, takže někdy v polovině května. Takže to bylo tání, června, jako jarní tání. Jo. Takže to bylo nějak jako ta z kraje června, to ještě bylo prostě brzo, jo. Ještě to nestihlo. Ivanka Povíčková znáš jí? Píše nám, že děkuje za hezké povídání. Neznám Ivanku, zdravím teda Ivanku Povíčkovou. Tak budeme pokračovat s hlambeským povídání. Tak budeme pokračovat, jo. Abychom Ivance neskurvili celý večír. No. Dobře, zeptám se, lidi vás zastavovali a ptali se, odkud jste? Třeba jste byli z Brašulí tak na takovýhle tripech? Tak to je klasicky, to je jako kolorit, že jo, první otázka, odkud jste, kudy pojecháte. Co tady děláte? Co tady děláte. Takže to jako pořád, jo. Takže to. A znají, když řekneš, odkud jste? Když řekneš Brno? No tak Brno je, když řekneš Praha, tak někteří jo, tak. A už jsme u toho, vidíš? Prostě řekneš Brno je Brno to. Brno nikdo nezná. To druhý největší popáze. Ale já taky, když někdo neříkám Polec. To je hlavolám pro ně a taky, když se může Praha, tak se chytá, no, tak trošku jako těm Pražákům podkuřujeme. No, ale oni všichni to mají furt zafixované jako Československo. Ale to mají, nikdo neví, že Česká a Slovenská a republika do dneška. Čechoslovakia všude. Jo, všichni jako vyvat Čechoslovakia. Čechoslováky mají všude rádi, jo. Ale to je aspoň vidět, že jsme měli dobrou propagaci. Jako, jo. A to prostě jdeš do hotelu nebo do nějakého rodinného penzionku a když se zeptáš prostě, jestli mají místo, tak se první za odkud jste, jo? Že jsme jako z České republiky, okamžitě nás berou, jo. To jsem si všiml, jako to je všude, jo. Hodně, já jsem tam studoval taky na internetu ty zvyky v tom Turecku a v Gruzii, aby tam nedošlo k nějakému nedorozumění, jo. Že on už je to vlastně, co to je islám, ne, jo. Takže tam třeba bylo zajímavý, v tom Turecku je třeba jako hrubá urážka, když jako natáhneš nohy na návštěvě směrem k někomu, jo, tak ke komu ty nohy natáhneš, to je prostě jako ponížení, jo, takže na to si člověk musí dávat pozor, ne prostě se vyvalit někde jako s pifem. Tak od teďka si je stěč, kamaráde. Tam bývá pes. Jo. Dneska spí už. Takže na to si musí člověk dávat pozor. Pak jsem si všiml jednoho takového hezké zvuku, jak jsme furt chlastali ty čaje, protože pivo nebylo, tak mně přišlo strašně divný, že prostě si člověk objednal čaj, a prostě já jsem si neporučil a oni přinesli další. To stalo se nám to několikrát. Já říkám, já jsem nechtěl. No a pak až jsem vyčetl na netu, že tam je zase urážka, když na návštěvě si dáš jenom jeden čaj. Si musíš dát aspoň dva. Nevím proč, si sudej počet. Jo? Takže oni, i když si platili jenom jeden, tak oni ti stejně přinesli ještě druhý. A tak to byla halířová záležitost, tam to nalívají furt. Jo? Já jsem byl v Istanbulu. A sledoval, jak jako ty říkáš, že jsi něco studoval, tak já jsem si sám pro sebe studoval,
jak vůbec fungují ty čaje. Tam kamkoliv přišel, tak na tebe utočil malý dítě s čajem. Ano. Ale tyhle to bylo, to, fakt jsem si dal tu práci, že jsem se díval a normálně ty malý skleničky, jak mají, jo, ten táče, takže on normálně řekl, ty dal ten čaj, ty jsi mu něco dal, nějakého šušňáka, a on pozbíral ty prázdný, zaskočil za roh a takhle zabouchal na okáp, přijel ruční výtah, no, ten tácek jako na, na provázku, on to tam zasazil, vyjel to nahoru a během pěti vteřin přijížděl plnej. Ale oni to tam třeba na těch autobusových nádražích s tím hotelem, jak jsem říkal, tam to prostě nosili, a kolikrát mi přišlo, že to nikdo ani neplatí. Jo, že když chtěl, tak to zaplatí, ale když nechtěl, tak třeba ani ne. To prostě... To... Ale to opodstatnění to má, protože si pamatuju, že v tom Turecku, když byl hic jak kráva, a dal si ten horký čaj, proto oni to pijou, tak vlastně je to jediný pocit, když se jakoby schladíš trošku jako vnitřně. Tak že, určitě, že to asi logiku určitě má. To asi funguje, ale byl to jako... Já jsem čekal nějaký silný... Ne, taková vodička. Tak obyčejný... Jako... Pikvik. Pikvik, nebo co to bylo... Pigi čaj, co? Klasický pigáč, jo. Z jednoho klasický toho, pigáč, z jednoho přesně. toho pytlíku o 9 malých čajů. Jo. Takže prostě, když jsme potom v Gruzii odevřeli po týdnu to pivo, tak to prostě zasyčelo. Jako, no jaký jste tam pili, mimochodem v Gruzii? No tak, vzhledem k tomu, že ten nápis byl v cyrilici, tak nevím, jo. A nebylo k vidění naše pivo třeba někde v nějaké partii? Bylo, tak jako Budvar Plzeň, jo, myslím Staropramen jsem tam viděl, jo. Na Kavkaze v obchodácích, jako, mají, jako my, nebo jsou to starý zastaralý baráčky, jako folklor? Ne, takový minimarkety, kde je jako všechno. A zboží je, nebo tam je zboží, vůbec tam nebylo. Maso všechno v pohodě. Všechno. Bábušky, dědušky, mladý. Co mladý, nosejí taky telefony moderní a čumí do toho? Jo, všichni tam čumí do telefonu. To je celosvětový trend. To je prostě trend. Už jako asi nevyhnutelná. Už to má i můj 83 letý táta, říká tomu stírací telefon. A máma tomu říká lízací. Jo. Jsem si, jako si musíš volíznout prd, když jsi otočil stránku. Takže jako, když to, jako jo, prostě pokročilo ta doba, jo, my když jsme byli, já nevím kolik, 4, 5, 6 let naspátek na té Ukrajině a v Moldávii, tak to si pamatuju, to bylo opravdu, já nevím. Folklor, jako jo? To byl folklor, jo. Tam jsme navštívili v té Moldávii tu českou vesnici Holubinka se jmenuje. Neznám. Holubinka, to má nějakou historii. To má nějakou historii, že tam nějaký zabloudivší Čech vyhrál v kartách nějaký pozemek nebo něco takového. A to je opravdu vesnice jako s českýma kořenama, ty Češi tam do dneška jako žijou, takže to je jenom takový útržek, jo. To byl market, kde paní prodavačka ráno šla se dvouma kyblama vody do práce a jeden kybl měla jako na pití a druhý měla na umývání jako těch stolů. Takže tam byl vodovod ani, jo. A my jsme se šli do toho marketu poprosit napustit ty 5 flašky s tou vodou a no, to splačilo. Ona chuděra nám nalívala trichtýřem z toho kyblu. Jo, takže už jsme ušli jako kus cesty, no, tak v té Gruzii už to bylo trošku lepší. Ale ta Moldávie skutečně, ta je nejchudší země v Evropě, myslím si, do dneška, jo. Asi to tak vody je, no. Hele, máme tady zajímavý pozdrav. Karel Novák nám píše, mně se líbí, že každý, kdo dneska dojede na motorce dál, jak do Bulharska a spí po hotelech, si může říkat cestovatel. A dělají se s nimi rozhovory. Sorry, jako nic proti, ale kdo má prachy, může si po hotelkách na supermoderních strojích s kartou na prdeli. Počkej, já si ho napíšu celýho. Na prdeli projet celý svět a nemusí na to člověk mít u jména cestovatel. No, že jsem nedržel hubu. Měl jsem říct, že... Počkej, to ještě jde dál. Jsme bojovali o přežití. Co si o tom myslíš? Fakt nic proti tobě, jsi v pohodě, týpek, je názor, díky. Každopádně každá cesta na motorce je lepší než žádná. Zdraví Carlos. Co na moto dojel ve dvou lidech na cestovně sportovním stroji přes Turecko do Gruzie a zpět po hotýlkách? Hele, má pravdu, jo. Toto byl prostě odpolední výlet, jo, tady. Ale já jsem, počkej, já ještě Karlíku, no. Znáš toho člověka? Ne.
Karlíku, jestli naše pořady sleduješ delší dobu, tak já lidem, kterým říkám motorkáři, který mají v hlavě vymetýno, protože mají na očích klapky a začínají v tuto dobu naříkat, že a co já budu celou tu zimu dělat, až zase začne jaro, abych mohl jezdit, tak se jim snažím otevřít obzory. A jestliže mi tenhle pán připadá, že je sympatický, tak se ho sem pozvu. Když mi budeš sympatický i ty, anebo budeš mi takhle blbý keci, tak se klidně ozvi a můžeme si tady spolu povídat o tom, jak jsi to projel ty. Ano. A s radostí ti taky dám, jako možná ti tam dám příběh pod jméno ještě větší cestovatel než Petr Čech. Řekni, motorkář je ten, kdo si sám rozložil a složil pioníra a jel, fungoval. Takže děkujeme za názor. Ne, má pravdu, jako je to... A tak jestli stanuješ, nestanuješ. Je to úplně jedno, prostě, ne? Jako... Já říkám, že motorka je o svobodě a nesnáším tady keci o tom, jestli některá je lepší nebo horší. No. Každá, která tě doveze někam, je úplně super. No. A měl jsem tady kluka, možná to pro Karla taky nebyl cestovatel, byl to kluk ze Slovenska, který si splnil svůj sen, vzal prostě pioníra a objel celou Skandinávii a v podstatě se živil z kontejnerů před moderníma penny marketama, kde vyhazují jídlo, který by ještě dál šlo fungovat. To je motorkář. A to, projel to. Projel nebo ti chlapici, co jeli tu Afriku teďka. Dneska jsem mluvil zrovna s Markem Slobodníkem, protože má, dneska je 3. A 4. zítra má přednášku tady v Přemyslavi a protože jsme velice dobrý kamarádi, tak jsem mu nabízel, jestli by u nás nechtěl přespat. Psal mi, děkujem kámoško, ale valím cestou domů do Bánskej. No já jsem viděl, když teda odbočíme, ten, to byl film nějaký, nebo na YouTube? Na pionýry do Afriky. Nebo na Netflixu jsem viděl celý ten film, myslím, to bylo ono, jo. Pecka, to byla naprostá pecka, jak on prostě tam vykládal jen ty maník, no tak motor po opravě a teď už se definitivně rozletěl, rozkočil a je konec. Ještě, že máme dva náhradní, jo. A jak kluci jsou skvělí. A vlastně si pamatuješ Marka Slobodníka, tak jel s Danem Pribáním v podstatě jako jediný člověk na té motorce žlutý, na té 305, celou tu Jižní Ameriku s nima absolvoval. To nevím, já jsem spíš toho Pavla Sucháča, jsem četl ty jeho knížky. Sucháč tady seděl tak jako ty před rokem, přijel pozdě, večeřil v pořadu, ještě bylo to vtipný. Já jsem potkal Brně na výstavišti. Zakecali jsme se hezky. To je frajer, jako. Tam mě úplně utkvilo z jedné ty knížky, jaký lidi hajzli dokáže, že jel a doprotivky jel kamion a normálně Borec prostě hodil flašku po něm, chytl to do předního světla, takže mu se naštěstí jako nic nestalo. No pak tam někde scháněl, nechal si posílat až z Evropy balík se světlem, do té doby tam měl nějakou fólii, snad potravinářku, no prostě historky jako neuvěřitelný, takže... Ale to je motorkář. Jako já počkej, opět se vracím tady k tomu názoru motorkář, že každý v podstatě, i ten kluk, který sem přijede na babetě a má to sem 20 km, prostě každý z těch kluků je motorkář, já nikoho nezazývám. Naopak si myslím, kdo není motorkář, to jsou takový ty frajeři, kteří si jako za prachy koupí drahou motorku a pak právě přijedou, já nevím, z Prahy do Plzně a vyprávějí o tom tady týden, jako jo. A nejsou schopní ani, jo, a mají ještě, jak já říkám, zabalený blatník, jo. A nechají si všichni první, co jdou, tak si nechají udělat palivový mapy a v životě to nevyužijou. Jako, no, to je, jako, za mě prostě motorkář nejsou ti, kteří to kazí tu pověst, jo. Tady prostě ti YouTube prostě plný videí, jak ujíždí policajtům po zadním kole, strašný frajer, nechytili ho. Jo, a tady prostě tyhle z těch kreténí, kteří to renomé těm ostatním, kteří jsou normální kazí. Respektivní štvo, jako to je... Taky jsme tady měli jako v motorkářském dopěti pár exotů, který tady mají červenou kartou, jsem doživotně nesněj. To je výhoda soukromýho klubu, musím říct teda. Takže to neměl s motorkaře nic společného, jestli se sem Borec dojede sjet z marihuany a dá si na to 9 panáků a pak tady po nás háže sklo a židle, tak jako tady nemá co dělat, tam se jezdí lidi bavit. Jako. Jsou takový, no. Jenom o tom někam přijet s lice a druhý den pod vlivem pokračovat. No. Absolutně nesnáším motorkářský srazy. Ještě někdo vole ve 3 ráno, vole vedle stanu, vole dává plný knedlík, vole ženy, omezovači motorku. Hrozná sranda, vole. Chci představit, kdyby tam padla rychlost a zvrzilo se mu to. Válcoval tam 6 stanů, vole, který mu stojí v cestě. Já jsem byl jedinkrát tady u Mikulova v těch Nikolčicích, jak se to jmenovalo. V té díře dole. Jo. Tak Borci ve 4 ráno neměli nic na práci, než prostě naplný knedlík o vejfuk si zapalovat cigaretu. Prostě. Hele, ale zase musím říct, že jsem byl milé překvapený. Neviděl jsem tam žádný drogy, žádný rvačky prostě.
Jo, když tam někdo přebral, tak jako hodil čeličko na stůl a jinak prostě žrádlo, stánky, muzika, kapel, fakt jako bez problémů. Dokonce se mi líbilo to ráno, tam na výjezdu spole stáli policajti a borci sami chodili si, jo, dejchat, jestli už můžou. No, protože tam je ještě pohoda v tom, opravdu, že jako jsi na soukromém pozemku a oni tě nepustí na komunikaci, to dělají na těch srazech a to zase klobouk dolů. Jako. No. Já myslím, že teda ten sraz organizoval Macek, který dělá vlastně teď i ty pasohlávky a tohle tam bylo jedna z věcí, který se domluvil s policajtama, že to bylo takový vstřícný gesto. Jako, takže jo, jsem chtěl říct jeden jediný sraz, co jsem byl, ale jako příjemně to jako by překvapilo. Jo? Tak jako, já jsem jich absolvoval mraky a prostě jsem ve věku, když to nepotřebuji, nechci prostě. Jednak je to furt stejný, jakože dneska, ať si mě někdo jako veme na praný, nebo ne, většina těch srazů už není o srazech, ale o tom, aby pořadatelé vydělali co nejvíc love, jakože už se z toho stávají festivaly v podstatě. Takže zjistili, že tam vydělají nějaký kačeny, tak prostě dneska tam už je jim jedno, je tam nepřijedou motorkáři, přijedou maminky s dětma, nazdar bazar, jako. Jo, tak já už to taky beru jinak teďka, už mám dcerku ve věku, kdy může za mě, takže... Ale utekli jsme z té Gruzie úplně. No. Co tam bylo za zajímavé věci, které tě třeba jako úplně šokovaly, které jsi ještě nikdy v životě při jiném cestování neviděl? No tak, když vemu ten, přímo ten prostě bordel, do kterého jsme jeli už jako nahoru s tím bráchem, tak... To bylo hodně náročný, jako na pilotáž, jo, to štěr, kameny, ty vracečky, to jsme si jako místama jako mákli a tam mě trošku zamrazilo strašně spoustu hrobečků, jo. Ale nebyly tam jako popadaný auta někde v těch hroklích, jo, ale ten Kavkaz je z nějakého šutru, ne, tím šutrům to nerozumím, ale takhle vertikálně je to naporcovaný a strašně to zvětrává. Tam jsou za mě strašně množství sesuvů, tam vidíš v těch svazích. Je prostě skalnatá cesta, skalnatý ten bok a pak třeba nahoře tráva. Jo? A všude vidíš ty ohromné praskliny, jak je to prostě nestabilní. Tak myslíš, že to bylo jako třeba úmrtí ze sesuvů? Já si myslím, že to bylo úmrtí sesuvů nebo hlavně spadajících šutrů. Jo? Tam třeba prostě vidíš takhle popraskanou tu skálu a ten šutr je napůl vypadlý z té škvíry. A prostě vidíš na to, že stačí, aby zapršelo nebo něco a je to dole, jo. No a potom, když tam prostě vidíš křížek a je tam i dětská autosedačka, tak je to takový jako, jako smutný, jo. Takže ten Kavkaz v tomto jako, v tom si myslím, že to je zrádný, jo. Oni tam třeba mají, jeli jsme tam asi dvě cesty a oni tam mají stabilně buldozer, prostě postavený, někde odstavený, jo. A ten z toho, já nevím, řekněme 20-kilometrový úseku nikdy jako nevyjde. Tam vždycky někdo přijde s baterkou, nažbejkne to, jde tam něco zhrnout a zase to tam stojí, jo? Protože ty sesuvy jsou tam permanentní a myslím si, že to není nebezpečný, jo? Říkám, hrobečku jak svině, ale popadaný jako nějaký auta nebo offroady, prostě tohle tam jako jsem nenašel, jo? Takže to si myslím, že... No a kdo by tam jel, jako takový debrzdu? No tam jezdí ty vyhlídky, jo. S těma offroadama, nějaký ty terénní auta, kolikrát otevřený, že jo, třeba jenom takhle ty sedačky a prostě vozit ty turisty nahoru. A... Co kavkazská vodka, zkoušeli jste jí? Já mám pocit, že jsme nějakou zkoušeli, já zase nejsem nějaký pijan tvrdý, jo. A takový ale... to mláto tam ještě taky pořád jako eviduje, takový to... v těch nádržích na ulicích, jak si na tě natočí jako rádoby pivo? Ne, to nevím vůbec, to nevím. Tam normální pivo bylo jako v plechovkách, ve sklínkách, takže... Byl jsi na hřbitově někdy? Jako v Gruzii? Ano. Myslím, že jsme jeli kolem. Podívat se, jako? Tam jsou, proč se ptáš? No, to tam se, protože jsem viděl spoustu takových obrázků jako z gruzijských hřbitovů zajímavých. Tak mně to tam přišlo, že ty hřbitovy se jako hodně starají, tam to má formu nejenom jako náhrobku, ale třeba takové ty zahrádky. Jo, já si myslím, že oni tam hodně na to. Když jsem viděl toho Pavla Lišku, jak oni byli v tom Užguli. Užguli je vlastně taková ta meka těch motorkářů, tam, to je vlastně nejvyšší položená obydlená obec v Evropě společně s nějakou švýcarskou a polskou vesnicí, že jsou nějaké tři dědiny, které v tom drží nějaké primát. Když jsem viděl ten cestopis s tím Pavlem Liškou, myslím si, že to bylo tam, tak oni dokonce snad ty
mrtvoly počas se vyhrabávají a nějak oslavujou. Nechceš vyhrabávat. Nechce to úplně jako mlžit, ale něco takového jsem zaslechl. No, takže... Ale co vůbec technický stav motorek jako na takovýhle trase 10 000 km? No tak my jsme s brachem si na tom jako zakládáme jako hodně, takže já jsem dělal jako, že ta Afrika je 96. rok, že už taky má nějaký pátek, takže já jsem to celý prolez, no já jsem dělal kyvnou vidlicu promazal, ventily jsem dělal, jo, celý jsem to prošel, nějaký drobůstky v elektrice, takže jako musím zaklepat, že jako dobrý, no. A nějaký, kromě toho dobíjení, jak jsi říkal, nějaký průser jako něco, že odešlo kolegům, nebo? No, kamarád Pepa akorát problém s tím dobíjením, to jsme řešili, asi dvakrát měnili dobíjecí relé, jo, to je takový jedna z věcí, kde si myslím, že by člověk měl mít náhradní. A člověče, myslím si, že jinak nic. My jsme neměli jiný defekt. Tak to je super. Ani jste nepíchli. Ani jeden, za ty tři týdny jsme neměli defekt. A na jakých jste reguvách? Na Metaskách měl? Já jsem měl Metzeler Enduro 3 Sahara, to je něco jak 0,7, dá se říct, jo, Metasky. Bracha, ten měl nějaký Šinka, něco podobně, taky dobrý gumy. Zbytek nevím, takže, a jako nebyli jsme na špalkách, jo, že bychom jeli jako na špunt, tak to je zbytečný, jo, to než bychom do ty burze dojeli, tak je po tým, jo, to je bezpředmětný. Tak a ty jsi říkal, že tam jste byli 10 dní a že ti to přijde málo. Sedm, no, týden do Gruzie, týden zpátky, no. No tak já bych si ještě, já jsem to plánoval na mapách, mapy.cz, takže jsem toho měl naplánovaný jako nadbytek, bylo mi jasný, že to nemůžem jako projet, protože to tam vyšlo asi na 14 tisíc, jako jo, to bylo jasný, že to se jako nedá stínout. Takže tam jsou tam nějaký pasa, nějaký stezky, který bych se tam, kvůli kterým bych se tam určitě vrátil, ale to nejdůležitější, že jsme projeli a to, tam se vlastně, kromě toho Užguli, se nic nedá jet okruhem, no se vždycky musíš vracet. To jsou prostě 5000. Jo? Tam až na výjimky se musíš vracet a jedině to Užguli, jak říkám, to je taková ta motorkářská meka, předchází tomuto město Mestia, to je opravdu turistický centrum, velice známý, chodí se tam na treky, na kola, na všechno, tak jedině to se dá podat okruhem, jako Mestia, Užguli a zase zpátky. To bylo jako opravdu krásný, protože tam byly zbytky lágru, jo, tam se za Rusu, za Sovětského svazu těžil azbest, si myslím, jo, takže tam se zbytky dělá lágru, opravdu takhle, to tam na člověka jako dechne. Tak to byl jako pěkný okruh a spoustu jsme to nestihli, jo, byli jsme tam v té jeskyni Prometeus, taky světoznámá jeskyně obrovská, srovnal bych to s naší Balcárkou, nebo co to známe na Moravě, která je o něco menší, ale jako super, lodičky, jo, na vodě, takže tu jeskyni jsme stihli. Potkali jste Čechy nějaký? Jo, na motorce. Co? Byli tam nějací dva motorkáři, takový na špalkách, takový skoro krosky bych řekl, opravdu jenom baťůžek na zádech. A teď vidíme jako anglickou značku, ne? Se tam jako odkud jedete? No z Anglie. Říkám, my tady kufry, stany, vařiče, borci. No jak kdyby si vyjeli po obědě kolem baráku, jo? Tak to se mi vždycky líbí, že se prostě najde nějaké takové báze. Tak to se podívej na můj pořad, který byl asi před dvouma nebo třema týdnama. Radim Cejnár a Ed Bach, který se rozhodli na podobných motorkách a s podobným vybavením odjet na 3 roky do Afriky. Posílají mi denně, nebo vůbec jako zveřejňují na Instagramu, ale jsme v kontaktu, už jsem s nimi dělal rozhovor, žijí tady do rádia. Momentálně jsou v Alžíru, budou se vracet do Španělska, kde si udělají ještě jeden takový tvrdší servis na mašinách a pak frčejí celou Afriku. A přesně jedou všechno kubatury do 500-600 pade, KTM-ku a Husqvarna a jezdí si takové ty výlety a mají vzadu dvě taštičky. To je nesplněný sen, no, Afrika a Rusko bych chtěl někdy, no. Jako až dozadu, Makadán a ta cesta kostí. No to, tak to tady zase máme experta Pavel Pondělík, stojí tady jeho motorka vystavená na dvoře. Znáš ty videa jistě?
Jo, jo, já jsem se koukal. Sebetrýznitel. To už je jako čirej masochismus, jo. No, jako, mi, no. No ale hlavně, jako, víš, znáš těho vida, ne? Tak on přijede před řeku, teď máme teplotu třeba, já nevím, -5, řeka nám teče, takže může mít 3 stupně. On projede tu řeku, řekl, to by bylo dobrý video, tak tam postaví stativy, pustí koučko, projede řeku, hodí mrchu, vyválí se ve vodě, zvedá motorku, odjede na druhý břeh, vypne kamery, vrátí se pro stativy a prochcanej jede 100 km, protože to je nejbližší místo, kde se může usušit a uhřát. To je masochismus. To je masochismus. Hele, já jsem si připravil pár fotek, tak jdem na ně. Tak buďme na první fotku. Ale já jsem to moc neposlal. To je doma u nás v Brně. To chápu. Že? To chápu. Je dcerka, ježíš, a člověče, to je snad první jízda. Tu měla chvilku 12. Jakože jela s tebou? Jela se mnou, jo, ja, to je premiéra. A na jaký jsi jí svést motorce? No tak na té Africe, co jo, mám, jo. Na té Africe. Tak je nasmátá, jak sluníčko. Jo, jezdí ráda, já teda s ním jezdím úplně jak pambiček, ale pomalinku. Dneska jsme byli v Beskydech o víkendě, poslední výšťka, takže to je to naše zlato. Tak a teď půjdeme už na fotky z cesty. Tohle je věc vtipný, jako jestli někde na benzínce mají biliard, tak to může být fakt jenom v Rusku. To je východní Turecko. Východní Turecko. Řekl bych, že už nám zbývá kousek k gruzínským hranicím. No tak, hele, klasická benzínka, nějaký Lukoil, nic, nic zvláštního, prostě tam byl kulečník, jo, takže... Na mě to teda přijde absurdní, jako. No, tak asi zahrál kulečník. Tohle jsou ty věci, které mě jako dostávají. No, ještě to vyvýšení pěkně, jak tam takže to udělali z těch, co jim zbyl, ty kosky, tak to bylo hodně nějaký... tam foukalo, to si pamatuju. No, to takže je... to bylo neférový, ty koule, když vítali. No. A toto je vysoko, ono se to nezdá, to je třeba 12 cm nad mořem, no to fakt nevypadá, že dálce máš jako nějaký hřebený, jo, ale to je vysoko prostě i tak, jo, to je, jako, tam zimně musí být asi ouvej. Tak neznám benzínu v České republice, kde by bylo biliard, no. Ale je to téma. Tak. Jdeme dál. Tohle to bude asi ten brašovec s tebou? Tak to už jsme s bráchou a to je vlastně první výška do kopce na to směrem na to Omalo. Myslím, že se to říká Abanopas. Mm-hmm. Abanopas to byl a napravo vidíš, jo, jak to eroduje ten svah, aha, tam vidíš tu trávu a jak se to prostě sype, jo, a jasně. Takhle to je celý a kolikrát prostě máš vedle sebe opravdu skálu vysokou 15, 20, 30 metrů a to tu máš jakoby nad hlavou, to je ještě dobrý, jo, že tady už jsme vysoko, jo, takže jako fakt kolikrát to nebylo příjemný prostě tam je. No a to znamená, když jste na takovýhle plošině, to není plošina, to už kecám, to je, no. Když jste na takovýhle tripu tady zastavili, tak kolik třeba jste byli vzdálený od svých kamarádů v tuto chvíli? Teďka je to dolů do údolí tak 25 km bordelem prostě, jako, no. Tak, a tam už jste doma? A tam už jsme doma, tam jsme se někde sešli prostě. No, jako, tak z toho musíš mít spoustu zajímavých fotek, ale z toho ne. Jo, já jsem poslal jenom něco, ono do toho mailu se to zase poslat nedalo. Nemůžeme ve streamovacím zařízení dát více jak 8 fotek, aha, takže tím jsme limitovaný. Jo, takže to bylo hezký, ty pohledy byly, nebo výhledy byly jako fakt... Takže jste dojeli až ke sněhu taky někde? Dojeli jsme až ke sněhu, toto je zhruba někde v půlce, to může být tak 2000 nad mořem, možná... A teď mi ještě řekni, na těch 25 kilometrech, kolik jste potkali lidí tam a nazpátek? Jde mi o to, kdyby se ti tam něco stalo. Jako potkali jsme, jsou tam pasáčci, který ženou buď krávy nebo koně. Takový jako poznatek, když třeba jdeš z kopca a proti tobě jdou, tak je to v pohodě, jo? Tak jako vypneš motor a buď je necháš přejít, nebo to podsukáš z kopca bez motoru, ale v obráceně je to jako horší, jo? Prostě dojedeme prostě pasáčky s krávama, s koněma. A teď se musíš držet jako ke skále, že kůň kopne a valíš dolů, ale předjezdy musíme, protože oni jsou pomalí, že jo, to bychom za mý životě nedojeli, takže opatrně jako kličkuješ mezi těma zadkama, jo, mezi těma krávama, koněma, jako musíš to projet, no, ale chce to jako trošku citu a jako neturovat to tam nějak a nevyplašit to. No. Neptal jsem se tě na telefon, tady funguje telefon normálně, musíš koupit jejich simku, abys byl v kontaktu s někým. Fungoval, no. Klasika, svůj telefon jako simku českou, jo?
Jo, jo, simku českou, nekupovali jsme si jejich simky. Ne? Data jsme vůbec nepoužívali, to jsme neřešili, to jenom na hotelech, na Wi-Fi. A mapy jsme měli v mobilu offline jako, jako na kartě, jo, takže... Tak skončíme na další fotečku. Protože Garmin končí v Turecku, jo, mimochodem, jako s mapama. Fakt? Jo. To jsem prostě žasnul, ale Garmin končí Tureckem. Takže tam jenom ty mapy, tam jako... No pak začíná co? Která společnost jako... Ne, žádná. Pakaží, ne? Vlastně. Ne, ani ty Nokia, ty, jak má ty od Nokia, ty OVI her, nebo jak se to měl, taky ní. Takže zlatý mapy.cz. Mapy.cz, no, tam prostě nahrnout to offline na mobilu a jako fungovalo to dobře, no. Kupte si Garmin a jeďte do Turecka. A ne, Garmin je dobrý, jo, já mám to Zoomo nový a jejich, ale prostě to mapy pokrytí mě trošku jako zaráží, no. Jako. Tohle je kde? Prosím tě, to je, řekl bych, že to je kousek za tou benzínkou, jo, ještě tak... v Turecku, ještě nejsem si úplně jistý, je to někde na pomezi Turecka, Gruzie, obrovský nějaký jezero, krásný cesty, to byla neuvěřitelná, jako vylítka. Jsme jeli celý až prostě dozadu. A tam zádu jako jsou nějaký domečky, jestli se nemýlím. Jo, jsou tam takový. Takže se jede při jezeru, jo, jako pořád. Jo, jo. A ta struktura té cesty je pořád taková, ale? No tak to, co tady vidíš na obrázku, tak jo, tam někde v dálce už byla asfaltka samozřejmě, ale myslím, že jsme jeli tak 15 jsme jeli po takové cestě, 15 km hruba. To tady si fakt nedodu představit jinou motorku než nějakou takovouhle. No ne, to je hazard. To je prostě minimálně 19 kolo, jo. To je, ten kamoš, co na tom Tigerovi, tak ten samozřejmě trpěl, protože na těch 17 to je utrpení, jo. To je. Dobrá. Jo. Teď něco pro fančmekry. No to je ta Chiatura, to hornické město, ano. Takže takhle vypadá nástupní stanice, to je asi už opuštěná, nebo ještě funguje? To je opuštěná těsně před spadnutím nějaká nástupní stanice vlastně jako ve středu města, jo. A ty lanovky prostě buď byly pro lidi, anebo byly pro ten manga, nebo co to tam těžili, prostě ty vozejky, pro ty suroviny, jo. A těch lanovek tam jsou jako desítky, stovky, to je jako na každém kroku. A to město je... To město je v takovým ponurým opravdu údolí. A je to a ty lana, to je jak černý mrak jako je, jo, nad tím jako neuvěřitelně, jo. A přitom jsou to hezký stavby jako po architektonické stránce. Jo, taková zajímavá architektura. Vypadá to jak stará benzínka tady jako u Brna. Všecko samozřejmě za Sovětského svazu zbudovaný, jo. A když se díval takhle na tu kulturu bydlení, jako jak tam projíždí to auto, tak jako čemu se to podobá, jako nějakému našemu, jako spíš městský zástavbě, nebo nějaký vesnice, nebo je to takový jako opravdu... No, takový okresní město, no. Město. A údržba, mají tam, jsou tam hezký baráky, lišejí se lidi bohatý, jako většinou jsou jako škaredý, já nevím, jestli se tam dal fotku, z jedné té lanovky jsme fotili nějaký panela, kolem kterého jsme jeli, a to bylo jako... Tam nebyly místo oken, prostě jenom dřevěný jakýsi poklopy, jako šílený, jo. No, mám tady ještě další fotku, to je to, co jsi o tom vyprávěl. To je kousek, ano, to je kousek z té Chiatury, já nevím, 5 kiláčků, když se pokračuje dál. A jak se dostanu nahoru? My jsme tam nebyli, to bylo zavřený, ale tam je vidět vlevo nějaký lano. No. A tam, já mám pocit, že z jedné strany je nějaký si žebřík a z druhé strany... možná nějaký vrátek, nějaký materiál, já se přiznám, že nevím, ale myslím si, že tam... A to je kostelík, jako jo? To je kostelík, jakoby... Jako přístupnej. Podle mě ano, podle mě přístupnej a prej tam žije nějaký mních, aby to měl blíž k pravoslavnému Pánu Bohu. Tady ještě vidím dokonce lanu vpravo, že jo? Jo, takže schází dolů prej jako výjimečně. Jenom na velkou. No, to jsem četl na Wikipedii, asi na malou asi nebude potřeba. No. Takže, no, bylo to zajímavé, aspoň ze spodu, tak ano. No a to je už guli, to je cíl. Nevidím tam motorkářský růpy samolepku. Většinou na těch
Jsou mnohé, ale já o tebe od minule mám, takže manželce musím říct, že se tam musím ještě vrátit. Jo. Ty jsi to dostal jako povolen. To je krásný místo, ale teda musím říct. No a to je cyrilice, jo, to, co je nad tím napsané, jo, to prostě... Mně to přišlo jako... Ruský ščo, ne? Nebo ne, to, to, vůbec to, mi to nic nepřipomíná, třeba tam jako packa nějaká to vpravo. No to nečitelný pro Evropana, to jako... Asi to má nějaký jako logiku, no, ale pro... A naštěstí, jako říkám, ty nápisy tam byly často, často takhle ve dvojím, jako i v té latince, takže... Takže... Jsme občas i věděli, kde jsme. Tak, další fotka. Jo, to o tom jsi mluvil, jo. Ale to je, počkej, to mi chci říct, že to je opravdu barák nad barákem, ne? To asi nebude to, co jsi říkal, jak, že tam je nad tou stavbou postavený barák nad tím původním, nebo jo? Ne, to jsme si sjížděli. To nebude nějaká jiná. Už někde z kopců a prostě mě zaujalo, to byla normální vesnice, to byl teda jeden z, jakoby, z větších baráků svého času, asi... někoho vlivnějšího, nevím, jo, a prostě takhle v zahradě tam stalo tady toto. Jak jsou tam za těma mřížema ty plastový okna, jako. No. Ještě s těma nápisama. No. Tam je všechno strašně odfušovaný, ty baráky, jo, ale ono i třeba i na tom Balkáně, to je tak všude. Víš co, oni ještě nesundali ty folie, to je vidět na těch oknách. Tak nevím, kde tu sochu ukrat, ale podle mě to nebylo její jako původní místo, jo, protože to byla moje dědina, jako. Tak si tam prostě nějaký, to byl nějaký zbohatlík a dal si vysel Janová, asi si ho postavil jako ústřední motiv před svůj baráček, jako si dáme trpaslíka. Dobrá. Tak. Poslední fotka. To je to Užgulí. Vlastně jak tam byla ta cedule, to Užgulí, tak to je kousíček zatím, my jsme jako vyjížděli už. Hotel na to, to je vtipný. Hotel na to, to mě jako zaujalo, no. No a to jsou ty věže, já nevím, jak se tomu říká. A chceš mi říct, že ty baráčky po levý straně jsou normálně obytný, ty kamenný? Jo, pokud to není vložně jako nějaká rozbořenina, to tam taky jich pár bylo, tak normálně v tom lidi bydlí, no. A byl jsi se podívat v nějakém takovém baráčku? Jako nebyli jsme vevnitř v žádným, tam nebyla jako vyloženě asi jako nějaká hospoda, nebo něco, barák, do které bychom vlezli, ale... No a když si tady zastavil třeba u tohoto bagru, přišel někdo a ptal se, co hledáte, jako co chcete, ne, odkud jste nevšímali, jsem vás nevšímal. To je turisticky jako hodně frekventované, já si myslím, že ty turisty jsou zvyklí, no. Nám je prodejna suvenýru a takový, takže... Ale jo, zastavili jsme, prošli jsme si tam, myslím, nějaký dvě uličky a pak jsme pokračovali nahoru, tam do toho sedla, jako za tím buldozerem, jak vidíš. Takže ještě nějaký 3-5 kilometrů nahoru a pak už vlastně to padalo dolů kolem těch asbestových lágrů zase zpátky jakoby do civilizace, jo, takže... Prosím tě, Peťane, jaký je další cíl vaší cesty do budoucna? Nějaký nesplněný sen? Teď máme vybraný tak na 2 roky. Nevím, no tak chtěli bychom s bráchem někdy do toho Ruska se podívat, no a klasika, jo, třeba udělat tu Skandinávii, ten Nordkap, a to je jako asi úplná klasika. Tam byl letos ten bratr starší, takže něco poreferoval, tam říkal, že Finsko stojí úplně za prd, jenom komáři. A hlavně nepříjemný lidi, co? Nekomunikativní. No. Že je lepší jet jenom to Norsko-Švédsko, hlavně samozřejmě Norsko, že ty fjordy. Schoval jsi se kluku na TikToku. Tak jo. Hele, jsi schopný vyčíslit náklady na tu Gruzii? To by asi lidi zajímalo. Plus, minus. Hele, i s tím, že jste... Do 40, 35, nevím. I s tím, že jste nepíchli jako kolík. Jo, s jídlem, ze vším. Fakt jako cena, musím říct, v podstatě si myslím, že to, co jinde utratíš za týden 12 dnů, tak nám to stačilo na 3 týdny, jo. To cenově jako, to bylo to taky cenou toho benzínu, jo. V tom Turecku to bylo ukrutně levný ten benzín, já si teď nespomenu na tu cenu, ale to mohlo být třeba 20 korun litr nebo 18, nevím už, jo. Tam jsme hodně ušetřili na tom palivu, jo, takže cena dobrý, no tak jako ostatně jako celý východ, jo. To, když se pojede nahoru ty Skandinávie, tak to bude horší. To bude velká palba. Jo.
tam jako takový hotilkování jako. No, tam byly chatičky, nebo tam ještě ty chaty. Tam za ty 4 kila pochytíš chatu a když budeš mít štěstí, tak ze sprchovou chatě. Takže jako cenově dobrý, to jsem byl spokojený. Nějaký nehody nebo nějaký jako mimořádný videa jsme neměli, takže dobrý. Nejlepší jídlo za celou cestu. Vepřovka. Já mám z Brna. Majka. Já mám rád hodně mě chud... Tam vždycky to maso je dobrý, že jo? Ten dobytek, to se všechno pase na čerstvým vzduchu, takže třeba já teda nejím, nebo nemám moc rád skopový, ale to vepřový nebo hovězí na ty špejly, jo, takový ty šašlíky s nějakou cibulkou, s hranolkama, bylinkama, jo, tak to mě chutnalo. A v ty Gruzii mají takový, myslím si dokonce, že to je národní jídlo, ty takový knedlíčky s mletým masem vařený ve vodě, takový mokrý to je, jo, takový knedlíčky, prostě to jako taky bylo celkem dobré. Jinak to jídlo, říkáme, jo, oni jsou taky hodně na sladky i v té Gruzii, nebo jak v té Gruzii, tak v tom Turecku. Takže, ale většinou, teď se zapomněl, jak se to jmenuje, ale oni to mají jednoduchý, oni mají prostě pečený brambory a opečený vlastně skoro na sucho kousky masa, k tomu třeba cibulu, rajče, jo, tam vždycky zaráží, si až někde řekneš, že chceš salát, tak nikdy si nepřinesou jako ochucený salát nějakým dressingem. To je vždycky jenom nakrajený rajče okurek. Možná posypaný cibulou, hotovo. To je u nich salát. Jo? Oni neznají, a to na Ukrajině bylo to samý, oni neznají jako nějakou zálivku nebo dressing salátu. To prostě tam není. Když jsme byli v jedné restauraci, to jsme už jeli teda jenom s tím bráchem, jak jsme doháněli ty ostatní. Protože my jsme byli v těch kopcích a oni byli někde v Prdelákově. Takže jsme jednu noc spali jenom sami dva. A přišli jsme do hospody a to bylo, tam nebylo nic, jo, to byl jenom stůl, židle, nějací dva zborci tam seděli u nějakého piva a že bychom jedli a paní nám přinesla kuchařku a si vybereme, co... Co má udělat. Co má udělat a takovouhle kuchařku. Jak jste dlouho četli. Jo, tak jsme teda řekli, hele, dáme si asi to samý, že jo, jako... Já ti to trošku usnadní, tak normálně prostě udělala to, co jsme si měli na listu v kuchařce. A co to bylo? Tak já nevím, nějaký maso, brambory, salát, prostě klasika, jo. A čekali jste jak dlouho? Ale ne, dobrý, jako já myslím, že do 3/4 hodinky a bylo to, jo, takže, ale úplně tam bylo vidět, že oni nebyli na ty hosty připraveni, jako ježiš, někdo přišel. Chce jíst, jako. A paní se divila, že někdo přišel do hospody, jo. Takže někdy jsou prostě místa, kde ty turisty jako moc nečekají, no. Co vojáci a takovýhle ty policajti jako v této zemi? Všímali se vás? Hele, úplně v pohodě, jako na hranicích samozřejmě byly standardní kontroly. Ptali se vás, proč tam jedete? Ptali se, ale tak viděli motorky, český značky, popsaný nálepkama všem. Bylo jasný, že nejsme... ruští špioní, že jo, nebo něco takového. Takže ptali se, ale to se ptali místní. To se ptá, jako, že neměli jsme problém. Tam je potřeba dávat bacha na měření rychlosti. V Turecku, teda se o Turecku. Oni tam mají, buď mají prostě stacionární radary, anebo i když policajti jsou někde schovaní jako za bukem v autě a měří, tak oni nikdy tě nezastaví. To jde do systému, a na hranicích Česká snad. Prostě na hranicích, to je v databázi. Stalo se ti to, jo? Jo. Já teda jsem měl to štěstí, že jsem nic neplatil, nějak se mě to podařilo vždycky třeba přibrzdit, když něco takového se objevilo, ale ostatní párkrát platili, nebyly to žádný teda dramatický částky. Ale prostě tam přijdeš na hranice a oni ti řeknou, tam jste překročil rychlost a prostě dokud si to nezaplatí, oni tě z toho Turecka nepustí prostě. Mm-hmm. A myslím si, že v Gruzii dokonce to fungovalo taky, ale teď jsem se úplně jistý. Takže v Turecku je na to potřeba dávat bacha, tam se měří a říkám, jo, i když člověk ujede, tak na hranicích ho to prostě sežene. Normálně odstavit motorku, kreditku, zaplatit, potvrzení do bookinga, naschle. To je dobrý, jo. A přitom podle mě to není jako složitý systém, já si myslím, že by to v Evropě
jako mohlo fungovat taky, no to, jo. Ty hranice. Na to myslím, že to nevidím, jo. Chybí nám ty hranice. No, asi nám chybí ty hranice, přesně, jo. Takže no, jeď kam chceš, no, no. No tak tady už taky chodí sotisfikovaný no, jako dopisy, no, jako krásný. Petr Hanták, super cesta a povídání. Letos v květnu jsme absolvovali stejnou cestu. Ušuli je super. Peťan tady byl, jak na předání motorce jezdí, je to stále host. Myslím, že přesedl taky jako z cestovní motorky na stroj, který ho je schopný převíz přes podobný šatolinky. No, a tak to, prostě to, jak nemáš na předku aspoň 19 kolo, tak to je minimum, jo, jako za mě. No. Jo, takže na Goldwingovi si tam jezdit jako... To asi není to pravý vzachový. No a teď, jak mi řekni, co bude dál, jako teď Afrika, pořád ji budeš udržovat při životě, ty máš rád ty starý kladiva? Já mám rád ty starý kladiva a taky na ty nový nemám, jo, zase jako, že furt člověk sype do baráku a dej půl mega za motorku, jo. Takže mě to nevadí, já ty starý mám rád a je to jednoduchý, čitelný, opravitelný, řešitelný, jo, na místě, takže Afrika je super, prostě to je prostě nezmár, jo. Kolik se cení taková motorka dneska, když bych si chtěl koupit Afriku a byla by aspoň trošku jakoby... Hele, strašně si to drží cenu na to, že to je, já mám 96. rok, to je, jako pěkná je to kolem stovky, jako furt, jo. Řekněme od 80, ale člověče jsou tam jako magoři, kteří jsou schopní za to chtít 140, 160, jo, jako za 20 let starou motorku, jo. Šilení si to drží cenu, stejně jako třeba jako dobrý Transalp 650, třeba pěkným stavu, taky už to vyletělo ze 40, z 50 na 80, 90. Jo. Jezdíš na srazy, že Afrik? Ne, jezdím. Vůbec ne, nejsi ne, srazový ty? Ne. Vůbec ne. To... A teďka se snažím třeba dcerku vyvést, když prostě chce a že chce se mnou vyjet a že dlouho žadoní, tak prostě to. A teď jsem jezdit, jako už moc nechce, už letos toho fakt no, jako bylo dost. Vypení, mokro, zima. No, a příští rok bychom chtěli s rodinou někam k moři, já zase nemůžu každý rok jet jako na 3 týdny na motorku, jo, takže. Kdo tě zastoupil v práci? V e-shopu, jestli je to teda hlavní zdroj obřeby. No, zatím to je hlavní zdroj obřeby, no, tak mám tam kolegyňku, ona je to sestřenka teda, jo, takže Naďku zdravím. A ještě předtím jsem tam měl kolegyni jednu, takže já jsem tam prostě. A je to nevím. Taky tak, jako jsem to mýval já, že vždycky, když něco takhle plánuješ, někam bude, tak se nevíc věcí zesere těsně před odjezdy nebo v průběhu dovolení? Bývá to tak, jo. Zpravidla přestane internet, je potřeba řešit nějaký router nebo nějakou technickou věc, ale jako vyšlo to a jako odpočil jsem si, takže jsem dal příkaz jako telefonovat jenom v ohrožení života. Ohrožení života. Jo, takže nějak to jako fungovalo ty 3 týdny. A... Dobrý, to jsem byl spokojený. Tak, na závěr pořadu bych se zeptal, kromě té Skandinávie, o které jsi mluvil. Sám nebyl, jsem řekl, že bych tam chtěl. Jo, byl brat, říkám, jo, jsi tam nebyl. Jo. Kam by tě to táhlo úplně nejvíc ještě? Ty jsi tady jako si postesnul i po té Africe, tam by tě to táhlo. Hele, určitě Afrika, to je samozřejmě náročnější jak finančně, tak časově, o to nepochybuju. Táhne mě celý východ, to znamená Rusko. Irák, Irán se byl? Nebyl, vím, že se tam dá dojet bez víza. S víza, myslím. Já. Irán jo, Irák už je problém. No. Tam bych se taky podíval, ale samozřejmě s brachem furt meleme o Rusku. Tam, no, mimochodem byla tady holčina. Cesta kostí, ta Kolima a Makada. Která tam, říkala, že vůbec není problém jako cestovat po Rusku nadále. No není to problém, není. Tak je tam nějaký jednostupový vízum. A, nebo dvoustupový, nevím, to je jedno. Takže Rusko není problém, no, potřeba si vyřídit vízum. Nevím, jaký je to problém teď, tady v té situaci. To a vyhnout se do střelu z ukrajinských děl. Když půjdeme hodně dozadu, tak to si myslím, že se vynám. No říkám, ta cesta kostí, ten Makadán a ta železnice, co stavěl Stalin, že? Takže to bych chtěl vidět a... No to jsou strašný dálavy, ale... Šílený, to je... Teď si vím, že jsem tady měl kamarády, už dneska kluci, který vychromený vlastně, to znamená invalidi, všechno. A 4-2 a jeden s nima zdravej. Nechali se odvíjí s vlakem na Bajkalské jezero, objeli ho.
a vrátil se po vlastní OSS. Hmm. Bajkal byl jeden taky z našich jako plánů. Co ještě tak jsme plánovali? Právě ten Irán, nebo Irán? Irán. A ta Pamir Highway. Turkmenistán, Uzbekistán, Kyrgyzstán, no co tam je. Já mám pocit, že se tam ale nejde dostat vůbec teďka, jo, takže to bych ta Pamir Highway je, to je údajně nějakých 1400 kilometrů tím pamírským pohořím, to prostě jako musí být super, no. Tady ti píše Robert Peleš, to je první člověk, co vzpomíná, jak je to v Turecku s rychlostí a s pokutami. Dobré info. No tak kamarádi platili, tak mi to utkvilo v paměti trošku. Takže tam prostě mají takový systém. Jak z Turecka zážitek ještě, aspoň pro mě, Istanbul, cestou zpátky teda už, jo. My jsme cestou tam jsme jeli prostředkem, cestou zpátky už jsme jeli normálně vrchem kolem vody. Po dálnici už jsme si to chtěli trošku zkrátit to Turecko a Istanbul teda jsem poprvé v životě viděl mrakodrapy, jo. Jako to je neuvěřitelný. My jsme to jeli, my jsme projížděli Istanbul asi 4 hodiny, jo, než jsme se z něho jako dostali ven. Takže to jsem tam seděl přes zuby, říkáme, ty vole, že jsme nejeli zpátky přes ty Dardanely, jo, ale prostě kluk z vesnice z Brna jel velko město. Já jsem v Istanbulu byl taky, mě tam, zrovna jsem tady o víkendu vyprávil svý dcerce. Jak bylo super, když jsme byli, někde jsme se odjeli taxíkem. No. Takhle, začnu ještě takovým jedným nepříjemným zážitkem, hele kamaráde. Každý víme, co je párátko, já mám možná v kapse. Takže si představ, že přijedeš na letiště do Istanbulu a kdo ti asi zastaví? Žlutý žigulík. Nebo nějaký Fiat. No, no. Borec, tyhle zuby od sebe, vole 3 cm. Kam chceme, tak jsme řekli, La Lali, nějaká ulice, si pamatuju, že jsme byli na hotelu. A on, jako jsem si sedl dopředu a teď jedeme. A já si říkám, ty vole, co to tam ten frér má? Vole, měl na té palubce v tom Fiatu, což byl vlastně předchůdce toho žigulíka, tak měl takhle napíchaný takhle ty párátka, jestli je to teď vidět, je. A vždycky na tom něco bylo, jako já říkám, použitý, ty vole, to byly ty kusy masa, který on dal z té huby, jak jich tam měl na 120, jako vepředu. Já jsem si toho nevšiml, ale až když jsme přijde, jak jsem viděl, že je dlabé, a že si zase zapích do toho jekoru, říkám, ty kávo, tak ty to už je lepší, kdyby tam kouřil, ne? Vole, to bylo strašný. A tak to byl první můj hrozný zážitek, pak jsem druhý zážitek měl, že jak jsme bydleli v nějakém velkém hotelu a viděli jsme na střechy okolních baráků, tak oni tak jako my máme všechen bordel v garáži, anebo ve sklepě, tak oni to nosí na střechy. Na střechách neskutečný hegeš, vole. Krom toho jsou tam samozřejmě zásobníky vody a požární nádrže u hotelu. A vůbec neřeší nějak jako zatýkání krytiny, protože tam asi prší tak málo, že prostě tam prohčije. A pak jsme tam zažili skvělou věc, bude říkal, jedem se vykoupat, a protože on už tam byl, tak jsme prostě dojeli nějakým taxíkem někam k moři, nejbližší možný koupaliště, a vstup do toho moře byl takový jako docela velký balvany. A takže to byla nějaká uměle vytvořená silnice vedle toho moře. Sundali jsme si hadry, měli jsme jenom trencle, naskákali jsme tam, a najednou borec běží a huláká, borec křičí jako ruce, jako mává. A ten můj kámo říká, plavem ven, já vím, o co jde. Tak jsme vyplavali, my jsme byli kolik, 10 metrů od břehu, tak jsme se zaplavali, vzali jsme ty věci a šli jsme až na tu silnici. Víš, co se dělo? Tam vzadu jel jako obrovský ten kontejnerový trajekt, který vytvořil vlnu. A ta vlna byla dvoumetrová a postupovala jako k tomu, k té silnici, kde měli všichni na těch kamenech věci. A plavali si. Ono tak plavali dál, kdo neviděl, co to je. Najednou neměli nic, jenom to plavalo v té vodě. Vole. Tam bylo snad 50 lidí, kteří přišli jako o trenky, o věci. Prostě. No to mě připomnělo dlouhý nohavice. To bylo stejně jak ty Albány, tak to bylo tak i v tom Turecku a Gruzii. Tady prostě jsou zvyklí nosit dlouhý kalhoty. Jako třeba děcka nebo teenagery ani ne, tam jako viděl, že má šorty, ale prostě dospělý chlap musí mít dlouhý kalhoty. My třeba, že jsme byli v té Albánii, to bylo prostě 40 stupňů ve stínu a pasáček prostě byl nahoře, byl nahej, to nevadilo, ale měl tesilky až... A důvod? Já nevím, tam prostě je to nějaký veřejný pohoršení, prostě nějaký tabu.
Jo, takže my, když jsme se tam někde v trenkách prostě někde koupali, tak kolikrát jako, to bylo jako docela problém, ne? Jo, takže na vás, ty. No, tam prostě to odhalování. A co mě ještě, nebo takhle ten večerní život, tak tam nevidíš třeba v Turecku, tam nemá jako nikdo opilé, nebo tak, oni tam čajíčku, jo. Já spíš kouřej. Čajíčku, jo, kouřej, jo. Ale fakt to tam žije. Tak nevím, jestli jsou sjetí tím čajem, nebo sladkým nějakým cukrem, jo. Ale no, spíš mají ty hulí. Jo, dýmí se z nich jak z fabriky a pijou si svůj čajíček a jsou spokojení. Ale takhle se tam baví i mladí, jo. A zažil jsme šity, že začnou hulákat. Jo, taky. Oni to mají jako povýšený, že na těch mešitách jsou repráky. No jasně, no. Jak tady hlášení, vole, že přijel koškař, vole. Takže, jo, Turecko se mi líbí, no, dobrý. Takže skončili jsme u té Afriky, že bys si jako vysnil? Kdyby ti takhle spadl balíček prachu jako z nebe? Afrika nebo Rusko, jako asi jako dražší bych jako snil o té Africe. Jo, protože, ale když jsem viděl ty kluky, co tady na tom Pioníru, ty papírovačky a tam čtyři dny na hranicích strávili, 10 dní z malárii v nemocnici. To je tam málem jako zabolé. Říká, to jsou motorkáři, jo. Jako ty jdeš na 10 dní na trip a oni stráví jenom 10 dní v malárii v nemocnici. Jako. Ale mě je to hezky udělaný ten film. Jo, musím říct, že jako fakt. A víš, co je teď dvojka, co bude dvojka? Nevím, ne. Byl jsem s Markem a už to pustil včera i na Dorneyho, myslím, že ta sbírka, spustili akci, kdy chtějí odletět do Indie a přijet sem na Anfieldech. Až sem. To sem dojede, to je spolehlivý. No, jenom mimochodem, když se ty blbci vymysleli. Marek si tam zaletěl koupit dieselovýho Anfielda, který má spotřebu 1,5 litru nafty na 100 km. A jede stylem. A protože je obrovský problém motorku vyvíst, tak se hádej, co s ním udělali. No, poslali v balíčka. Normálně rozřezali na 20-kilový balíčky. No, no. A teď to tady 9 měsíců dávali dohromady a předevčírem to nastartovali. Taky jsi měl na videu, ne? Jo, to jsem viděl. Neskutečný. Jo. Tak kamaráde, bylo to fajn. Děkuju taky. Jsem rád, že jsi zabrousil do toho důpěta. Jak to vůbec bylo? Ty jsi jel okolo, říkal ze srazu tady ze stvořidel a viděl, že tady vyjeli nějaký motorky, aniž bys tady někde byl. Jo, já jsem tady po druhý životě. Já jsem tady po druhý životě, já jsem tady kličkoval, jenom tak jsem nechtěl na ty stvořidle nekračit, tak jsem to vzal. Zase tady byla dálnice, říkám, dálnice taky nechci, tak jsem to tady nějak kličkoval. A vidím borce na těch kafičkách vyjet tady z Forohausu, tak jsem otočil hlavu a šel jsem na kafe. No. Jo. A bylo to milé přivítání? Milé přivítání. Tak jsme rádi za pozvání. Že to v podstatě jako za tebe dobře zapůsobilo. Tak vidíš, kdybys nezatočil, tak bys nemohl. Super, doupě ze všem všady, hospoda, tak bys nebyl rádi. Pořadu. A tohle toho se drž, co děláš, protože Igor Brzovar, víš, o kom mluvím, tak mě celý život vypráví. Vole, když někam jedeš, máš pocit, že chceš kafe a vidíš před sebou kavárnu, tak tam okamžitě zastav. Když máš pocit, že tam je ten komín hezký, a že bys byl dobrý, kdybys ho vyfotil, tak zastav a vyfotil. Nebo se vrát, to už nikdy v životě neuvidíš nic podobného. Taky mě mrzelo pár momentů, tam byly úplně nějaký antický mosty přes nějaký močal, něco, prostě vyletěl z někde jako ze zatáčky a za tebou auta nestihl prostě nějak zastavit, nějak to řešit, jo. A taky mě mrzelo, že jsem jako spoustu věcí nevyfotil, no, takže. To je jeho krédo. A já jsem se to naučil. A ještě jsem se naučil, když jdu na motorce jezdit sám. To máš největší pohodu. A zajet si kam chceš. A nestresovat se tím, že nabereš benzín a ten blbec vedle tebe řekl, tak dáme ještě cígo. A z tebe leje pot a on se tam kouří to cígo. Tak ještě jednou dík. Tak ještě jednou děkuju. Pustím ti kočičky, tím samozřejmě končí vždycky náš pořad. Aha, kočičky. To bys mohl vědět, kdy to bylo, že v televizi ještě. Už byl nějaký ten pátek, ne, když vidím no, ne, to. No, ne, když se ještě za to táče, došla jedna cívka z filmu, který se skládal ze dvou, tak než nasadili druhou cívku, tak nám dali přestávku, nebo když měl nějaký výpadek, tak byl vždycky kočička. Krásný. Tak přátelé, to byl Petr Čech. Děkuju. Já zastavu vysílání a vy už se můžete těšit na ten pořad na YouTube nebo na Spotify.